Dobré odpoledne všem, děkuju, že jste dorazili. Mám obrovskou trému. Jsem zvyklý jenom na kameru a být sám ve studiu s Mirkem a s dalšími přáteli. Krásné odpoledne. Opravdu si moc vážím vašeho času, že jste dorazili. Dneska to bude takové společné zamyšlení nad tím, kam se ubírá náš svět. Ale než začne program, který má tři části, tak bych rád řekl něco k tomuhle prostoru. Unitárium založila Charlotte Masaryková, takže vás vítám v sále Charlotte Masarykové. Dost často taky jezdíme do jiného prostoru, nedaleko Prahy, u Jílového, Senatorium Charlotte. I tam zdravíme diváky, takhle na dálku, a všechny krajany, lidi v Čechách, na Slovensku a různě v zahraničí. Takže tenhle ten prostor, já vnímám takový zajímavý symbolický tím, že se tady vlastně scházeli různí zástupci církví bez rozdílu svého Boha. Ať už odtamtud. To mi připadá jako velice zajímavý takový mírový prostor a cítím mi potřebu aspoň pár vět takhle k unitáriu říci. Mimo jiné divadlo 90. let, ale nebojte, nejsem krysařem, co se tady všechno hrálo. Úžasný. No a taky mě napadá, že zejména u nás v republice je vnímán ten svět černobíle. Tak jsem moc rád, že se potkáváme v divadle Lucie Bílé. Moc děkuji všem, co se podíleli na tomto programu. Jak jsem zmiňoval, má tři části. Tu první částí je zamyšlení, tři hosté, kteří promluví svůj příspěvek, zhruba 15 minut, 10-15 minut. A pak bude 10 minut pauza, něco přes 10 minut. Pak bude koncert kapely Antistres, úžasná rodinná kapela, těším se moc na to, půjdu do řad mezi vás, si poslechnu koncert. A po krátké pauze potom improvizované rozhovory a samotný křest knihy. Možná dovolte takhle v úvodu, abych řekl aspoň pár vět k té knize. Budu upřímný, jinak to vlastně neumím. Měl jsem nějaký vidiny, takový sny. I dneska vlastně, dneška. Ze včerejška na dnešek jsem skoro nemohl spát. Ne, že bych byl jenom nervózní z dneška, to taky, ale zdály se mi různé takové vize, co bych měl udělat a čím třeba i zpestřit ten program. Pak jsem si říkal, je to pravda nebo ne? To se mi vlastně zdálo. Ale co kdybych to udělal? No tak to bude na závěr takové jedno překvapení, kdy se pokusíme společně jeden ten sen z té dnešní noci tady zrealizovat. Ale proč o tom hovořím? Já jsem v roce 2020 pracoval ve veřejné funkci docela vysoce postaveného úředníka a tak nějak, teď nechávám tu politiku stranou, ale z pohledu našeho domova, naší země, krásné, moc děkuju za tohle srdce Honzovi. Jeden z diváků, ale přátel, který vytvořil to srdce. Tak já jsem tehdy si říkal, jak funguje naše země. Hodně jsem se nad tím zamýšlel. Zároveň jsem plno věcí viděl v praxi, to bych teďka odložil. A bylo to zajímavé poznání. Tak jsem se začínal pokládat čím dál tím víc otázek. A věřím, že nejsem sám, že tyhle otázky si pokládá mnoho občanů naší země, a nejenom naší země České republiky, ale i další zemí Evropy a dalších zemí světa. Tak jsem se ponořil do zkoumání, protože jsem měl nějakou vidinu polarizace společnosti. No tak samozřejmě černá, bílá, levá, pravá, dobro, zlo, hodnej, zlej, a já nevím co všechno, starý, mladý, nespočet témat, který rozdělují společnost. Ale tehdy, když jsem začal psát tu knihu, tak to tak úplně nebylo. Samozřejmě, že už dlouho se to děje v civilizaci, že se ty sociální nůžky rozevírají a že přibývají témata, které jsou rozdělující místo, stmelující. Ale měl jsem sny, kdy ta společnost se začne vlastně rozpadat a začnou se stavět jakési nové základy, nové vztahy. Jako kdyby jsme prošli takovým očistcem nebo inventurou našich duší, já to takhle řeknu, nebo našich myšlenek. Tak jsem si říkal, že začnu zpovídat teda lidi z různých oborů. Známí lidi, neznámí lidi.
A hned v prvních vlastně rozhovorech jsem si uvědomil, že by tou nejlepší knihou bylo udělat 1 000 000 rozhovorů nebo 10 000 000 rozhovorů, protože každý člověk je unikátní a každý má co nabídnout ve společnosti. Takže za mě, když jsem napsal 100 rozhovorů, 160 v knize, tak někdy mě překvapily příběhy takové, které jsou mimo naše paradigma, které jsou inspirující a které jsem si říkal, že by bylo dobré předávat dál. No a co vám mám říkat? Vy většina z vás tušíte, proč o tomhle hovořím, protože když ta kniha vznikala v roce 2000, na konci roku 2020 a pak zejména v roce 2021, tak jsem se nestíhal divit, jak se ty věci zrychlují. Ne, co se děje, a nebudu říkat žádný z těch témat, ale jak rychle se to děje a jak lidi vidějí všechno černě a bíle. A že to vlastně není můj svět, že ty věci chci víc poznávat, víc je zkoumat. A že právě v tom může být vlastně určitý kód k tomu, jak ty věci stavět ponovu. A ne, že sám za sebe, ale se spoustou lidmi. Se spoustou lidmi, kteří v naší zemi dělají úžasné věci. Úžasné, já to často opakuju, ale řeknu to tady na takovémhle slavnostním místě znova. Na jaké téma šáhneme, tak zjistíme, jak kulturní, duchovní kořeny sahají daleko za naše hranice. Jak technologické projekty. Teď mám chuť říct jeden příběh, neřeknu. Jsou stále skryty a jsou mají globální charakter v dnešní době toho, co my jako národ jsme schopni světu nabídnout. No a takhle bych mohl pokračovat dál, proto grafici dostali úplně volnou ruku, aby tohle stvárnili. To vlastně není můj nápad. A jsem rád vlastně, že udělali takový symbol, i když někdo v dnešní době by to možná chtěl vidět na placato, že jo? Takže nevím už. Nebudu to zdržovat. Chci moc poděkovat všem, kteří se podíleli, to jsem říkal. V pauzách máte možnost, kromě toalet, víno, úžasný vinař, mimochodem rozhovor s Vítkem, který dodal víno, daroval víno sem. Tak najdete v knize vědec, člověk, který dělal úžasné technologie v době covidu společně s přáteli, to je takový ty slavný reportáže, který jste viděli v České televizi, tak to byl jeden z těch příběhů silných, byl vinař z Bulhar, který tam má svoji kapitolu a mimo jiné nám sem dodal víno. Já teďka nevím, jestli tady... Jo, já vidím, hned mi zrak padnul na Antona. Ale než Antona pozvu, tak já bych řekl, že některé rozhovory z jednoho pitomého rozhovoru je přátelství na celý život. Antone, pojď k nám sem nahoru a možná poprosím o potlesk, protože Anton je úžasná osoba. Osobnost. Mimo jiné první čtenář knihy Laboratoř myšlenek a první člověk, který mu se mohl předat knihu. Ahoj, Antone. Hned podám mikrofon. Dobrý večer ti přeji i vám všem. Antone, vem tady křeslo. Dovolil bych ti. Nezapomenem to tady. Antone, dám ti prostor, ale jenom pár vět. První čtenář knihy, a ty jsi mi tenkrát říkal, každý den jeden rozhovor, ale to není ten hlavní důvod, proč jsem tě pozval teďka, aby ses vyjádřil. Anton, řeknu to svými slovy, když tak mě prosím oprav a odpust mi. V roce 68 vedl studentský odboj proti okupaci, v roce 68. Velké české srdce, ale přitom rodák ze Slovenska. A zavřeli tě, že jo, na pár let potom za tvoji kreativitu, za tvůj odboj v roce 68. A ty jsi začal zkoumat totalitní systémy, začal si cvičit jógu, začal si poznávat svět trošku jinýma očima. Já bych teďka tvůj minulost víc nechal stranou, ale zajímalo by mě tvůj pohled na budoucnost. Víš, jako jak vnímáme dneska ten svět a kam myslíš, že směřuje? V tom pozitivním slova smyslu, ideálně, protože těch negativních věcí je hrozně moc.
Jo, dobrý večer ještě jednou. Robine, já ti velice děkuji za tenhle, jako za tohle setkání. A opravdu tvoje kniha mě velice zaujala. Protože jsem technik a výzkum něčeho je velice důležitý. Tu knihu jsem za 30 dnů pročetl, je tam 44 rozhovorů a jsem si to analyzoval. Tu analýzu bych řekl jako na konec našeho rozhovoru. Ale máš pravdu, že prostě pro mě vždycky statočnost a dobrý, spravedlný život byl základ. Mám to z domu, můj táta byl slovenský národní povstání, potom v Německu, v zajetí a tak dále. Takže i ten 68. rok, když mě zvolili do ústředního výboru mládeže, Bratislavy a tak dále, a tak dále. A potom ty tanky, které přijeli, tak to byl velký šok. Mně kamarád tedy říkal, jak jsme se potkali, jak ty tanky tam byly, serme na to, pojďme na západ. Ale já říkám, pro mě západ, já nechci mít chleba s máslem, když tady moji lidé budou mít jenom toho chleba. Takže jsem tady zůstal a jak si správně říkal, jsem se začal zabývat. Teda režim Husákov nám nabízel diplomaci nebo komsomol Moskvy a tak dále, ale já jsem naopak začal studovat, proč tohle ty bratři u vozovkách přijeli. 500 tisíc vojáků, tanky a tak dále. Jsem se zabýval jogou, studium různých knih a tak dále, až jsem se připojil vlastně k mezinárodnému hnutí vítězství nad komunismu, což bylo mezinárodné. No a protože se to jako v tedajšímu režimu nelíbilo, lebo za 3 roky jsme obsadili 26 měst v Československu, takže samozřejmě rozpoznali, že jsme velký nepřátelé, no a tak nás dali do vězení. Prostě 3,8 roka jsem si otočil ve vězení. Ale to není všechno. V tom vězení nám umřela jedna hezká holka, 24-ročná studentka Filozofické fakulty z Brna. A právě odtud se teď u uvozovkách vracím, protože před 2 týdny, nebo to je 50 let, co jsme měli krajský soud, asi 20 studentů a ty, kteří už skončili školu, tak jsme iniciovali se starostem města Svojanou setkání po 50. letech. Protože ona byla transportována už ve Truhle, umřela v Bratislave ve vězení. No a pro ty občany to bylo také vzácné, že někdo si vzpomenul na jejich rodačku Márie Živnu. No a na závěr já jsem tam říkal, že ať tenhle lůč lásky, spravedlnosti, čistoty, které měla ta 24-letá studentka, která umřela za tím, vůbec nevíme, proč, jak, na samotce, ve vyšetrovářské vazbě, ať zaplane do všech kůtů Československa, Česka i Slovenska, teda Československé republiky. No jsem netušil, že za 2 týdny tady budeme sedět a ten lůč je už tady. Takže prosím vás, to si vyžaduje potlesk pro tu Márii Živnu, která se obětovala pro lepší život nás všech. A to jsou přesně ty příběhy, které nám zůstávají skryty nebo které jsou zapomenuty. Antone, to hlavní, proč jsme tady? Paradigma dnešní doby a ten pohled na tu budoucnost. Víš, jako děje se spousta negativního, ale na druhé straně to probouzí v lidech zájem. Kreativitu, zájem o věci veřejné. Jak ty vidíš vývoj dnešního světa? Jo. A hodně nadhledu. Já to vidím přesně z tvé knihy Laboratoř. Protože to je úžasné to, co jsi ty udělal. Ale ty lidé nám dali návod, jak udělat. Já jsem si to znovu trošku nalistoval a teď vidím takých několik návodů, těch paradigm, které jsou tam zapsané, jenom je na nás všech, abychom se toho chytili. Hned mě zaujal jeden článek, který dává návod. Já nevím, strana, asi 350 nebo kolik, nevím. Má to pan Fiala, myslím, alebo někdo jiný, už si nepamatuji. A víš, kdo vystoupí po tobě? Prosím? Víš, kdo vystoupí po tobě?
Dobře. No a tam napsáno, je napsáno, že Karel IV. Měl velký sen. Udělat z českého území druhý Řím alebo Jeruzalém. A že po 700 let je na nás, abychom to udělali. To je číslo jedna, že nás vyzval, abychom dělali, když něco je nesprávné, abychom dělali něco správného. A to je ta paradigma. V té paradigme já mám velice rád českou hymnu. Je to nejhezčí hymna v Evropě. Zemský ráj to na pohled. A kdyby teda měl říct, co to je zemský ráj v současné době, no tak vidím, že to je vlastně, jak byli někdy Adam s Evou, no prostě byli přátelé, aby byla předmanželská čistota a manželská vernost, protože se nám rodiny rozkladávají. To znamená, základ společnosti je ta rodina. No a vlastně tohle by měl být základ. Další věc tam v té knize se píše smart villages, smart cities a tak dále a tak dále a vzdělávání. My jsme komenského národ. Co to znamená pre nás? Před týdnem jsem dostal materiály, protože dělám s Jižní Koreou, s univerzitami. Tady přijde brzo asi 50 studentů z 8 univerzit a psali mi tam, že vlastně pracují nad Be Talent Student. Tak jsem jim napsal, co to je, protože jsem to nenašel. Ale jednou si zjistil, že to je Da Vinci Talent. Co to znamená? A to mi říkali ty studenti. My máme velice omezené myšlení. Škola, univerzity, základné školy a tak dále. Da Vinci talent znamená, že se studuje několik oborů. A už máme rozpracované. Od září můžeme začít naše základné školy, modelová Da Vinci škola, střední a tak dále a tak dále. Protože dělám s těmi univerzitami, mám zkušenosti v Košiciach na Slovensku, technická univerzita, která si udělala fakultu humanitnu, teda ne humanitnu, ale umění. Student může přijít, zahrát si na klavíry, má za to tribón, kredity a tak dále, malování a podobně. O to to jde. Ta škola musí zahrnout interdisciplinárně, protože žijeme v nové době. Bohužel i naši studenti si stažovali, že my máme úžasné úzkoprné vzdělávání. Úzkoprné vzdělávání. To znamená spojit humanitu, umění a tak dále, aby ty pili, že student měl 2, 3, 4. A tím byl obrovským příspěvkem pro společnost. My opravdu potřebujeme mladou generaci, aby se zapojila do sociálního života. Na tom pracuji a budu pracovat, aby to tak bylo. Takže... Neuvěřitelné, to můžu potvrdit, protože Anton každým dnem tvoří to, co tady říká. Neuvěřitelný aktivní člověk. Nedávno si říkal, přijď, je tady jeho korejský minister, pojď se s ním pobavit. A tak dál. Ale ty si, Antone, trošku naznačil, tím bych možná poprosil tvůj takový jako závěr, takový vzkaz. Jak začít? Víš, plno lidí řekne, přes sociální sítě si vyberou nějakou ideu a pak ji prosazují po hospodách, nebo si jdou na to náměstí, nebo se podívají na tu televizi, vemu, nebo čekají na někoho, že to za ně udělá. Jo. To jsou klasicky, nechci říkat to, tušíme, o čem tady hovořím. A jak to vidíš ty? Jak jako začít? Jo, tam, jak jsme my začínali, prostě jsme se postavili proti ideologii marxismu, která prostě byla dominantní. Nejenom u nás, ale v podstatě komunismus byl už 2/3 světa. Čiže jak teď dál? Velice snadno, já to vidím. Velice snadno. Dneska nás je tady, já nevím, 50, alebo nás bude 50, alebo více, nevím. To není vidět na vás vůbec, kolik. Jo, no veď říkám, kolem 50 řekneme. A jak jsem říkal, že ten lůč lásky, odanosti, svatosti té Márie Živnej, zo Svojanova jsem přijel za 2 týdny. Já bych navrhoval, abych za 2 týdny znovu jsme udělali takéto združení někde, nevím, že kde, aby každý přivedl jedného. Za 2 týdny další, aby přivedl další. A když jsem to sečetl, tak mi vyšlo matematicky, že 31. prosince 2024
by nás bylo 3,8 miliona lidí. Ty to ještě více, než je Česká republika. No, ale to znamená, že lidé by museli opustit svoje já, své televízory, své židle a být aktivní. Demokracie to není vláda. Vláda vlády teda, governmentu, ale vláda lidí. To znamená, jak Plato říkal, polis a tak dále. Lidé se potkávali a mluvili, jak zlepšit ten sociální život ve vesnici a tak dále, v mém městě, národě. Mám rozpracovaný systém Smart Villages. To znamená soběstačnost energetická a potravinářská. Ty lidé, hospodě, máme stovky prezidentů, ale když by si řekli, aby tu obec zlepšili, tak věřte mi, koncem roku máme raj v Evropě. A nejenom to. Když se zhromaždíme 10 000, když takhle najdeme, řeknu příklad, tak můžeme vstoupit do Evropy a říct, tady je ten nový Jeruzalém, který Karel IV. Chtěl založit. A můžeme to rozšířit. Já nejsem proti Evropské unii. Já jsem za rekonstrukci. Každý den náš život se rekonstruuje. A to je to podstatné. Aby na základě tvé knihy tvůj výzkum nesmí zůstat jenom tak. To musí jít dál. Takže to je moja stručná rada, jak začít a co ako dělat. Díky za ten návod, díky za tvá slova, díky za tvůj čas a díky za to, že jsem tě mohl poznat, Antone. Mimo jiné, taková nevydržím to nepovědět. Támhle sedí, věci nejsou náhodou. Takže jediná energeticky opravdu soběstačná obec. Starosta sedí tady v sále. Jo, tak. A na podzim někdy, během podzimu, v září zřejmě konference o národní ekonomice s Ilonou Švihlíkovou a Zbyněk Fiala, ty zhouved. Já. Že nebylo domluvený scénář. Já. A ze všech těch men druhý host Zbyněk Fiala. Já, dobře, děkuji vám ještě jednou. Díky moc, Antone, ještě jednou. Já. Díky. Je o mě známé, že nedokážu udržet emoce kolikrát, takže jsem musel prozradit druhého hosta. Když jsem před pár dny volal Zbyňku Fialovi, jestli by nebyl ochoten tady něco říct, pohledu na dnešní společnost, tak říká, zrovna čtu vaši knihu, nebo jsem četl vaši knihu, mám ji skoro dočtenou a tak dále a tak dále. Já jsem říkal, no tak to slyším po druhý. Že někdo to skoro přečet, hned po Antonovi. Takže scénář tvoří život. A vy jste toho teďka přímou součástí. Přímou součástí improvizace, nulovej bodový scénář. Zbyněk Fiala, moc zdravím, Zbyňku, je mi velkou ctí vás tady přivítat. Hlavní heslo této osobnosti je nedej se, nedej se. Dobrý večer, dobrý večer. Nedej se, pořad na České televizi k ekologickým, sociálním tématům. Obrovský fenomén. Křeslo je vaše. Tak já tam jenom přicmrdávám do toho, nedej se. To. Ale zakládal jsem to s Pavlem Bezouškou a vlastně to je můj nejstarší kamarád. A děláme spolu televizi, on už taky jde do chodu. Od roku 76. Pořady tohoto typu ekologický, vzdělávací, pozbuzujeme lidi k tomu, aby poznávali své okolí a chránili ho. To je důležité. Tak otázku tušíte, já bych nechal volný prostor pro vás a to je vlastně vývoj dnešní doby. Když odhodíme ty temné stránky dnešní doby, až že jich je, tak jak vy vidíte ten posun vlastně, toho paradigmu, jak vidíte naše budoucnost, že se tomu věnujete celou řadu let. Ekologie je teďka velké téma. Jak to vnímáte vy? No ta ekologie, to je rámec, že my musíme vlastně odevzdat tu planetu. Moje generace, my už si toho moc neužijeme, musíme ji odevzdat tak, aby byla používatelná i pro ty další. Což zdaleka není snadný, stačí se podívat, jak se teď vyvíjí počasí u nás, kdy pomrzla úroda. A když se to jde opakovat dvakrát, třikrát po sobě, tak jsem zvědav, co to udělá, jestli nejzákladnější věci, jako je zásobování potravinami.
Ale ta základní otázka zní trošičku šíře. A jestli dovolíte, já budu možná trochu akademičtější, nebo pokusím se to dát do takového většího rámce. Já myslím, že prožíváme něco, co je jakýsi druhý cyklus. První cyklus psal ho Karl Polanyi, to bylo vytváření kapitalistického hospodářství. To bylo hospodářství, které vzniklo na vynálezech, jako byl parní stroj a pak spousta dalších strojů, které byly soustředěny ve velkých závodech, fabrikách, a ty potřebovali dělníky. A kde ty dělníky vzít? No, žili na venkově, že živili se, nepotřebovali někoho, živili se soběstačně, měli společné pastviny a já nevím co všechno, žili chudě, mizerně. Ale bylo potřeba dostat do těch měst, tak to se odehrálo formou ohrazování a byly zbavování těch prostředků. Ale zase ve městě dostali obživu v podobě mzdy a nějakého nuzného bydlení. No, máme to všechno za sebou, dneska už je tenhle ten systém úžasný, rozvinutý. Náš standard dneska je vyšší, než byl standard králů před nějakými 300-400 lety. Kde koho? Ani si to neuvědomíme. No jo, ale co se stalo? V tuto chvíli už nepotřebujeme ty obrovské fabriky a stroje, protože ty technologie, které se objevují, tak umožňují, říká se tomu decentralizace, a v té knize to zaznívá v každém třetím příspěvku. A digitalizace taky v každém třetím příspěvku. A já jsem předtím mluvil o dekarbonizaci, to bylo to životní prostředí. To jsou tři takové trendy, které vlastně mění směr života na planetě, protože jestliže ty technologie umožňují výrobu v menším a umožňují, aby se lidé zdržovali v docela malých společenstvích na vesnicích nebo ve městech, ale bez nějakého velkého kapitálu. Když dříve jste chtěli oslovit veřejnost, potřebovali jste televizi a ta stála miliardy. Ty se dali buď sehnat nebo ukrást. Ale dneska vám stačí mobilní telefon a internet a můžete oslovovat lidi. Tohle to všechno se odehrává, že zbavujeme se závislosti na velkém kapitálu. Elektřinu nepotřebujeme z elektrárny, můžeme si ji vyrobit sami. Jakmile si začneme vyrábět ve vesnici elektřinu sami, vzniká finanční zdroj. Ten finanční zdroj můžeme o něm přemýšlet. Jakmile začneme společně vyrábět tu elektřinu, tak se domlouváme mezi sebou. Začíná tam vznikat nějaký vztah k té obci. Začínáme cítit, že jsme schopni udělat něco, máme nějaký společný zájem. A když je v té obci společný zájem, tak tam vzniká úplně jiná reprezentace, než nad nějakými hesly, nějakými výkřiky, jenom na boji proti uprchlíkům nebo něčem takovém. Lidé začnou hledat, kdo jim pomůže a komu to vadí. No, vadí to těm, kdo jsou inkumbenti, jak se říká cizím slovem. To znamená ti, kteří dosud mají k dispozici energetické monopoly, potravinářské monopoly, distribuční monopoly, velké finance. A oni se dají použít i malé finance, dokonce i finance, které si uděláte pomalu klikou sami doma. Ne, že byste pak dělali peníze, ale můžete vytvořit alternativní doplňkové měny. A pokud ten ekonomický systém v obci funguje, tak můžete hradit spoustu věcí tímto způsobem. Čili vracíme se k tomu, že lidi mohou z měst zpátky spokojeně žít na venkově. Polanyi popsal ten první pohyb a já bych řekl, že teďka procházíme koncem cyklu, který nás vede k tomu druhému pohybu, a to je úžasný. Možná zopakuju ten dotaz, a to je, že lidé se často takové to, že jsou bezradní. Jak vlastně začít? To je častá otázka, jak padá na mě. Jak začít? A většinou čekají, že někdo přijde a prostě to za ně udělá. Jak to vnímáte vy? Jak začít? No, to jsme slyšeli v tom prvním vystoupení, jak začít. Lidé se sejdou v hospodě a začnou se bavit. Skutečně se to tak děje. V Anglii existuje hnutí nových měst, transitorních měst. Tak jsou to furt ta samá města, ale ty lidi se rozhodli, že přece jenom začnou myslet důsledněji o tom, co představuje klimatická změna, jak proti ní bojovat, jak se vyhnout používání fosilních paliv, jak dosáhnout nějakého
samozásobení potravinami, aspoň trochu, aspoň by tam byla nějaká jídelna, třeba jen pro ty chudší, anebo pro školy, aby to bylo z místních potravin. A začalo se vždycky tak, že někdo přivez nějaký zajímavý dokumentární film, který už to popisoval někde ve světě. Někde už takový pokus byl, tak se to pustilo. A pak si všichni sedli kolem stolů. Obyčejně to bylo tak, že seděli po čtyřech a bavili se o tom. Mezi tím padaly nějaké nápady. Pak jeden z nich od každého stolu vstal a přinesl ty nápady dopředu a přednesl je. Začala debata o tom, kdo by se tak přihlásil této myšlence. Zvedněte ruku. Tak zvedli ruku, sedli si ke společným stolům a za 14 dní se sešli znova a už spolu trochu komunikovali. A tímhle tím způsobem se vytvářely ty programy. Tak tohle to je nejjednodušší metoda. Ale řekl bych, že jsou i automatické metody. Tak teď byly přijaty nové zákony, novely energetických zákonů nebo energetického zákona. Říká se jim Lex OZE 1, 2 a 3. Teď jen v procesu ta trojka a ty umožní sdílení elektřiny, vytváření energetických komunit a teď ten poslední dokonce i agregaci, flexibilitu, akumulaci, to všechno jsou aktivity, které dříve směly dělat jenom elektrárenské společnosti a my jsme jim platili. To znamená, my jsme vzali peníze, dali jsme elektrárenské společnosti, peníze odplili pryč a k nám přišla elektřina. Teď tyhle ty aktivity můžou probíhat tak, že se všecko bude odehrávat jenom v té komunitě. To znamená, že ty peníze nepůjdou pryč, ty budou jenom tam. V Německu s tím začali už, já nevím, před 5-6 lety, v Rakousku, v Itálii. U nás ty inkumbenti to úspěšně brzdili až doteď. Naštěstí jsme členy Evropské unie a neopatrná vláda zvedla ruku, protože to taky chce a kdyby teď to ještě odkládala, tak už hrozily strašné pokuty, tak než ty pokuty, a vypadalo by to strašně, volby na krku, tak ty zákony máme taky. To znamená, v červenci začne platit ta část těchto energetických novel, která umožňuje vytváření energetických komunit. To je revoluce. Jako, já si můžu krátce reagovat, absolutně zajímavý koncept, ale to, co se prosazuje napříč Evropou, tak je pravý opak. A není náhodou, že jsme byli minulý týden v obci Kněžice, kde jsme si nechali vysvětlovat, jak tyhle věci fungují v praxi. Není to tak jednoduché. Nedávno tam byl mimochodem na návštěvě pan prezident, tak se mu to snažili taky vysvětlit, že to není úplně tak jednoduché, jak hovoří papíry a vize. Ale to bych teď nechal stranou, protože ten princip, který vy tady představujete, tak jednoznačně princip budoucnosti a i v Čechách jsou místa, na prozradím, máme napsaný takový dopis jedné velké osobnosti globální, že by se sem mělo jezdit inspirovat, aby jsme ukázali, co se to tady děje a jak se to děje. A když tady byl zmiňovaná Jižní Korea, pozor, Jižní Korea, no tak bez účasti našich úředníků, naší vlády, tak z Jižní Koreje jezdějí delegace do téhle obce s názvem Kněžice, aby se inspirovali pro svoje velká města. Takže to, co vy říkáte, bez nějaký velký politiky, vlastně funguje od spoda, ale není to tak jednoduché. To možná někdy rozhovor s panem starostou Milanem Kazdou. Já jsem měl to potěšení tam natáčet a znám ten jejich příběh a vím, že například, že teplo, aby mohli sdílet, tak museli si vykopat teplovody. Co pak to? Tak to by museli udělat v každém případě. Ale elektřinu, to je problém. A stejně tak dalších na Opavsku, začíná vznikat komunitní energetika, ale zatím jenom vždycky je to kolem radnice, škola, maximálně hospoda, která patří městu nebo obci, ale nemůžou posílat elektřinu po síti, kterou si sami vybudovali kdysi, ale patří dneska ČEZu nebo komu, já nevím, a museli si natáhnout svoje vlastní kabely, aby to mohli propojit. A to končí, protože ty novely zákonů, které teď byly přijaty, konečně otevírají prostor pro to, aby to běhalo po té síti. Dobré zprávy. Děkuju moc za vaši účast, za příspěvek v knize, za dlouholetou práci v těch tématech, které vlastně stále nejsou moc populární, aby se prosazovaly. A díky, že tomu věnujete prostor. Díky moc. Jenom poslední, já si myslím, že teď budou populární. Samozřejmě ty Kněžice,
to jsou průkopníci, tam se můžou jít všichni podívat, ale budou další, protože když ta možnost je, tak už teď jsou přípravné výbory, už teď se rozebíhají projekty a za chvíli všichni uvidíme, že někteří už dokázali na tom vydělat a budou chtít všichni. Děkuju moc, děkuju za váš příspěvek, děkuju za váš čas. Ještě jednou díky moc. Jinak chci poděkovat taky paní Iloně Švihlíkové, omluvit je v jiném divadle, protože měla dlouho koupené lístky, myslím, že nějakou operu, a ona nás seznámila. Moc děkuju, jezdíme dál po republice, točíme o zajímavých lidech, o zajímavých příbězích, takže moc děkuju, že jste tady s námi. Není na vás vůbec vidět, je to hrozně moc nepříjemný. Teď vás vidím. Jinak vůbec vás nevidím. To je úplně stejný, jak když tam mám tu kameru, ještě horší. Jo? Vidím jenom to světlo, ale to veškerá úcta k technikům a chlapům, co to tady to, ale teď vás vidím, jinak to je strašný. Já bych teď pozval třetího hosta a po mé levici tady pan Petr Robejšek. Já mám tu velkou čest s panem Robejškem vést pravidelně rozhovory. A kdybych měl říct jedno heslo, který to provází a který jsem si z toho odnesl, tak to je pravidla osvobození. A ten koncept vy jste představil veřejně, ale já to vidím jako jeden z těch hlavních důvodů vás pozvat teďka na pódium pod heslem pravidla osvobození, pan Petr Robejšek. Ekonom, politolog, osobnost dneška i osobnost zítřka. Mikrofon je váš. Já vlastně vám do toho nebudu vstupovat. Já už jsem se vás ptal na tolik věcí, že teď v tuhle chvíli mikrofon je váš. Paradigma dnešní společnosti vy hodně hloubáte. Taky bych řekl skoro až výzkumná práce, vědecká práce. Co dál vlastně, protože vidíme, že v tom světě se to zkrátka mele na všech stránkách kulturních, ekonomických, politických. Jak vidíte paradigma budoucnosti a vývoj dnešní? No, děkuji, Robine, za ta milá slova. Já jsem teďko celou tu dobu, vlastně už jsem se připravoval na dnešní večer, ale teďko zvlášť jsem si říkal, to, co si vlastně připravil, je docela těžko stavitelná duševní stava pro všechny, kteří mají za sebou pracovní den. A koncert za chvíli. Dobře, no. Láska, aby jsme se do toho koncertu nějak dopracovali. Takže původně jsem chtěl vést přednášku, jistě z ní nějaké rudimenty zůstanou, ale budu vám vděčný, když mi do toho občas skočíte a tím i oživíte trošku tu vpravdě trošku suchou materii, protože já si chci věnovat pojmům, které jsou pro mě minimálně stejně důležité jako všechny ty, které tady dosud padaly a které tady dosud nepadly. A to je moc a svoboda. To, co si představujeme, to, o čem jsme tady slyšeli, jsou fascinující myšlenky, je to přesně na mojí linii vysvětlování a hledání odrazového můstku v lokalitě. Takže jsme si zajedno s oběma předřečníky a pravděpodobně i s většinou vás tady v sále, ale to, co mě zaměstnává, je, jestli všechny ty iniciativy budou vůbec proveditelné. To znamená svoboda a moc. Když mluvím o paradigmatu, já jsem s odpuštěním dlouho dělal na vysoké škole všecko možné a jsem aspoň jednou nohou jsem v té teorii, v abstraktní vědě a druhou, ale o to víc v praxi. Ale to, co jsem si vzal z toho teoretického, akademického, je zjištění, že paradigma je cosi jako model, jako ideální představa, nebo ta, která momentálně převládá, ta dominantní představa, to je asi přesnější pojem, dominantní představa o tom, jak má to či ono vypadat. Ať už je to zařizování bytů
a nebo organizace společnosti. A nás samozřejmě zajímá paradigma, aspoň tak jsem pochopil moje zadání pro dnešní večer, paradigma západní společnosti a jeho stav a budoucnost. Si umím představit, že každý z vás tady ty poslední tři roky, vlastně už víc než tři roky, zpracovával po svém. To, že jste tady, znamená, že vám to vadilo. A to, že jste tady, tak znamená, že hledáte a chcete se spojit s těmi nebo dozvědět se od těch ostatních, jak oni zachází s tou situací. A já bych prosil, abychom pořád měli v pozadí ty dva pojmy, svoboda a moc. Paradigma většinou, když jde o společenské paradigma, tak v historii paradigma změnila vždycky ta neprivilegovaná třída, ti utlačovaní. Klasická změna paradigmatu je francouzská revoluce. Otočili model společnosti. To, co se děje dneska, je taky změna paradigmatu, a protože žijeme asi v hodně kuriozní době, tak je to vlastně podivný iniciátor, který tu změnu paradigmatu chce prosadit. A sice ne ti, kteří jsou znevýhodnění, ale ti, kteří jsou nejmocnější. Oni chtějí prosadit změnu paradigmatu západní společnosti, která doposud fungovala, velmi zjednodušeně řečeno, pod motem konzumismus, společnost blahobytu, spotřební společnost. Ta špička světové moci, pár tisíc lidí, došlo ke správnému závěru, že současný kapitalistický systém již není schopen generovat dostatečné množství bohatství, jako tomu, dejme tomu, od 70. let až do přelomu století bylo, generovat dostatečné množství bohatství proto, aby se obohacovali samozřejmě podstatně víc ti nahoře, ale zároveň, aby zbylo něco i pro ty dole. Tahle ta situace, nebo ta omezená výkonnost, klesající výkonnost západního systému souvisí opravdu jenom heslovitě, zejména s tím, že ten paramita, dokonce se i tady dá říct, paradigma big is beautiful, velké je správné, dosloužilo. A jestliže, a jistě mnozí z vás tu tezi slyšeli, jestliže hovoříme dneska o konci globalizace, tak to je přesně ono. Globalizace dosloužila, už její výkonnost už nepřináší to, co přinášela celá ta léta předtím, to znamená vlastně internacionalizace hospodářství, a to nechci já rozbírat, to bychom se dostali do detailů, které momentálně nepotřebujeme, že to už dosloužilo. A právě i to je ten motiv, nebo prostě ta analýza, zjištění těch, kteří vládnou světu, že je třeba, jak oni říkají, svět nově nastartovat. Kapitalismus nově nastartovat. A to nové nastartování znamená, že v konečném efektu, a to se dá i dočíst v odpovídajících knížkách, v konečném efektu většina lidí nebude vlastnit nic a prý bude i šťastných. Abyste se do tohohle toho stavu dostali, tak ti, kteří se snaží právě to paradigma změnit ve svém smyslu, vytvářejí stimulované a simulované krize. Ty stimulované krize jsou krize, které jsou třeba na základě něčeho, co opravdu existuje jako nemoc, patřičně přiostřeny, vybarveny a efektivněji využity, ale pak jsou i situace, které se uměle vytváří, jako by energetický nedostatek, inflace, právě třeba to, co teďko bouří po svém světě, války tu i onde. To jsou ty stimulované krize, které mají společnost, obyvatele nás udržovat ve strachu a tím pádem povolnější. Moc. A pak jsou ty simulované krize, když je úplně ta nejmarkantnější klimatická změna.
Já jsem si jistý, že třeba i s mým předřečníkem bychom eventuálně úplně ve všem spolu nesouhlasili, i když nakonec si myslím, že bychom se shodli a možná i někteří další by mě chtěli oponovat, ale podle mého názoru jsou ty kauzální řetězce, to znamená to vysvětlení, proč jsou lidé viní na klimatické krizi a proč jenom tím, že schudnou a budou se řídit podle, nebo spotřebu řídit podle své uhlíkové stopy, že jedině tak mohou vlastně zachránit planetu. Tyhle ty axiomata já nezdílím, protože si nemyslím, že jsou dostatečně prokázána, ale jsou to ty simulované krize, o kterých jsem hovořil, které právě jsou používány k tomu, aby se vlastně jakoby legitimovalo, zdůvodnilo to, proč máme chudnout. A to, co té většině, která doposud žila v tom té představě konzumismu, nekonečně pokračujícího, jak té většině, které teďko bude majetek ubývat tou či onou formou, jaký to vlastně obhájit, vysvětlit, legitimovat, zdůvodnit. A pořád tady máme svobodu a moc. A teďko my tady, ale vlastně veškeré obyvatelstvo, vlastně ty papíry nepotřebuji, veškeré obyvatelstvo zeměkoule je vystaveno vynucenému hledání vlastního paradigmatu společnosti. Protože to paradigma společnosti, které jsem tady jen krátce nastínil a které se dá, jak jsem ji řekl, podrobně načíst té či oné knize anebo usneseních, tohleto paradigma je, řekl bych, pro naprostou většinu z nás nepřijatelné. A my tudíž jsme vlastně nuceni hledat alternativu, ale zároveň ještě než ji začneme hledat, nebo současně s tím, že ji hledáme, musíme zabránit tomu, aby došlo k nezvratným sociopolitickým změnám v organizaci západní společnosti. Proto taky jsem na začátku řekl, že mi chybí pojem moci a svobody, protože ve společnosti, kde by měli lidé žít v 15-minutovém městě, by to nebylo ani tak jenom o pohodlí, ale spíše o tom, že by se nesměli pohybovat. A v takové společnosti je docela obtížné hledat alternativu paradigmatu směrem ke svobodě a volnosti. Znamená, my tady máme co dočinění s tendencí tu společnost nevratně změnit pomocí elektroniky, zejména té technizace. Já tomu v mých esejích říkám technofeudalismus. Nevratně změnit v tendenčně směrem k čemusi jakoby nenápadně nápadný pracovní tábor. A když tohleto dopustíme, tak budeme mít velký problém s tím hledat svoje vlastní lepší paradigma a nezbyde nám, než se přikrčit a přijmout to, co nám bude dáno. Ten první klíčový bod, nebo tento varovné znamení, by byla elektronizace měny. Tady je, vy všichni jste dost chytří na to, to o tom svědčí, že jste přišli, abyste si dali dohromady, co to znamená elektronizace měny pro svobodu. To jsou věci, které ještě než se vůbec dostaneme k hledání vlastního humanistického paradigmatu společnosti, tak, jak bychom si to my přáli, ne, jak si to přijí těch pár tisíc tam nahoře, tak musíme zabránit tomu, aby jsme se dostali do situace, kdy už to vůbec moci hledat nebudeme. Máme dvojí úlohu. Dá se hodně dlouho mluvit o tom, že jsme si to vlastně zavinili, my všichni, kteří jsme tak dlouho strpěli konzumismus a všechny ta požehnání, která nám to poskytovalo a zvykli jsme si na to, že věci jdou pořád dál, jak doposud, že se nám vede stále lépe a ti, kteří mají přehled a moc, pochopili, že to tak není a začali jednat a my jsme teďko ti, kteří jednají z defenzívy. A v téhleté situaci
se musíme rozhodnout, jak to udělat. A já teď popíšu jenom krátce, vidíte, zase mluvím pořád jenom sám. Kdykoliv mi do toho skočte. Zajímá mě ten pohled, jak z toho ven, protože tohleto... Ano, tohleto, ano, děkuju moc, protože bez té reflexe jako nemůže být nastat probuzení. Nejde jinak, no, musí si člověk uvědomit, že... Možná odkážu i před chvílí, před začátkem tady dnešního setkání, tak mi přišla SMS-ka od jednoho z hlavních kapelníků kapely Tři sestry. Tomáš Doležal, který se omluvil, taky pozdravuje, mává mi na dálku. A on tam píše k těm měnám. To ještě nebylo takové téma. No, jenom byly ty vize, že se to všechno stupňuje. A on tam říká, no, nad poslední 100 korunou spácháme rituální sebevraždu a je potřeba si udržet svobodu. A je tam samozřejmě jeho názory a další věci. Ale jak z toho ven? Jak z toho ven, jak, ať už pravidla osvobození, vy píšete eseje, připravujete novou knížku taky, ale... pojďme dát takovou naději vlastně, co dělat vlastně. Co dělat? Já si myslím, že jsem tak v polovičce mého času. Ano, takže, ano. Bych řekl, že vždycky je důležité přesně si ujasnit, kde stojíme a nedělat si žádné iluze. Teď nejde jenom o to, co všechno můžeme, dejme tomu v tom klimatickém, energetickém rozměru, nýbrž hlavně jde o to, co budeme smět. A v té opozici... která je vlastně z větší části nevědomá, to jsou ti lidé, naše spoluobčané, kterým nic nevyčítám, ale popisuju je tak, jako ty, kteří vlastně ještě pořád žijí ten konzumistický sen a jenom z nedbostí berou na vědomí, že už je to stále těžší, že některé věci nejdou tak snadno, jako byly, některé nejsou tak samozřejmě, jako byly, že mají méně peněz, že některé věci jsou příliš drahé, že si je už nemůžou dovolit, ale pořád ještě si myslí pravděpodobně něco takového, to je takový krizový propad, to se změní a zlepší a bude to jako zase, jako to bylo v minulosti. A uvnitř téhleté obrovské většiny lidí jsme my, jsou lidé, kterým já říkám osvícení, přičemž tam ta náboženská konotace ani taková není. Jako spíše konotace toho, že víme, že tušíme, že máme představu o tom za prvé, co se děje, za druhé, k čemu by to vedlo a za třetí, že bychom proti tomu něco měli dělat. Je nás menšina, ale rostoucí, nepochybně. A tahle ta menšina je znevýhodněná trošku tím, že mezi sebou nemá jasno o tom, kde začít, co dělat. Většina této osvícené menšiny, teď nemluvím o nikom, kde je tady, teď mluvím prostě o tom půlu těch, kteří se vyjadřují, řekněme, z opozičních pozic k tomu, co se děje a co by se mělo dít. Většina těch lidí má představu, že úplně nejsprávnější je vymyslet ideální řešení třeba pro Evropskou unii, nebo napsat novou ústavu, která bude lepší, nebo vyřešit problém energetické bezpečnosti, vyřešit problém bezpečnosti vůbec. A potom, nebo paralelně s tím, založit nové správné strany, které s těmihle těmi ideály, s těmito paradigmaty, půjdou do politiky a prosadí je přes politiku. Tak když vám to trošku tak polopaticky říkám, tak vám je už nejpozději teď jasné, že to není možné. A to bohužel není jasné těm, kteří si myslí, že to je správná cesta. Zakládat nové strany, vytvářet ideální řešení. Já mám obrovskou úctu před nimi, spoustu intelektuální energie, spoustu času, spoustu nadšení, které investovali do těchto projektů, ale oni zůstávají nebo klesají na úroveň pouhého přání v tu chvíli, když se ptám, jak to uděláte. Protože přes ty strany to nepůjde. Přes reprezentativní demokracii, kterou máme jako politický model téhle zemi, to nepůjde, protože tu reprezentativní demokracii ovládají etablované strany, etablované mocenská seskupení, lobbysté a kdo já vím, kteří tam ty malé s těmi lepšími nápady, s těmi humanistickými, etickými nápady vůbec nepustí. To znamená, my musíme, a teď se dostávám k tomu, že jsem poslední čtvrtině mého času, teď se dostávám k tomu, co si myslím, že je řešení.
My konstatujeme, že makropolitická moc je obsazená. Tu drží v ruce ti, které jsem teď popsal, respektive potažmo za nimi ekonomicky mocní. Pro nás zbývá jenom moc úplně na dně společnosti. Mikropolitická moc, což zní jako hodně skromně a spíše pesimisticky, ale vůbec není. Protože když to hypoteticky se sumírujeme dohromady, tak je to naprostá drtivá většina. Teď jde o to, abychom tu mikropolitickou moc, tak říkajíc, sezbírali a dali jí směr, protože to ti prezidenti, co sedí v hospodě, to byla moc hezká formulace, každý ví, co se má dělat, ale nakonec toho není vůbec nic, to nestačí. My musíme pracovat s lidmi, oslovit lidi, to je ta většina, a to je úloha nás, oslovit tu většinu, která ještě pořád věří tomu konzumistickému snu, ale pomalinku se z ní probouzí. Oslovit je a říct tím, dál to takhle nepůjde a my, a to je úloha pro ty inteligentní mozky, které se zabývají tím, jak nejlépe napsat ústavu pro Českou republiku, věnovat se tomu, aby vymysleli modely malých struktur ekonomických a politických oběhů na nízké úrovni, ve kterých si právě ti lidé, kteří ve skutečnosti nechtějí nic jiného, než si dobře žít a konzumovat, že v nich mohou najít možnosti, jak to, co jim slábnoucí systém, ani neříkám, že to je zlábu do státu, slábnoucí systém již není schopen nabídnout to bohatství a konzum, na který byli zvyklí a který očekávají do budoucnosti. A místo toho jim pomalinku vytanuje na mysli, že místo toho bohatství a konzumu se může dokonce stát, že budou ještě chudší a že budou moct smět ještě mnohem méně, než mohli, a trestat se bude kde co. A proto těmhletěm lidem, kteří pomalinku chápou nebo jsou pro nás oslovitelní, je třeba nabídnout modely lokální ekonomiky, lokální politiky, lokální samosprávy. To jsou ti starostové, které tady můj předřečník zmiňoval. To je ta mikropolitická moc, která je rozlitá na dně společnosti, na dně politické pyramidy. A my ji, není správné snažit se ji sjednotit ve jménu jedné politické strany. To je taky úplně naivní představa, která ještě pasuje k těm, kteří hledají ideální řešení, sjednotíme se a bude lépe. Otec Svatopluk nefunguje. My musíme těmhletěm lidem tam dole, podle toho, kde, v jaké vsi, v jaké situaci, to jsou přesně ty příklady, které jste i vy, Robine, zmiňoval, pak se tam někdo jezdí dívat, jak se to má dělat, aby podle toho, jaké mají konkrétní podmínky v té lokalitě a problémy a potenciál lidí, aby se věnovali tomu, v čem mohou upoutat pro sebe sousta samostatnosti, nezávislosti, samosprávnosti. A protože by to dělali právě nesystematizovaně ve smyslu tamhle se dělá to, jediné, co všichni víme, je, že nechceme to, co hrozí. Když budou fungovat takhle a my budeme pro ně hrát organizátory, kouče, poradce, tak to samozřejmě bude mnohem méně spektakulární, než si myslet, já jsem předseda strany XY takhle malé. A můj zástupce je taky, ale je to místo předseda, to zní hrdě. Když tohle tu údajnou spektakulárnost toho, že jsme politická strana, která má za 200 let naději mít 12% v parlamentě. Když místo tohoto vyměníme za to, že se budeme snažit každý podle naší vlastní kompetence pomáhat těm našim spoluobčanům, lidem, kteří mají jenom problém a chtějí něco změnit, pomáhat jim v tom, jak to udělat. To znamená, tam je i to obsažené, co jste, myslím, říkali oba moji předřečníci, přesvědčit někoho dalšího. A je tam ještě k tomu přidáno to přesvědčování bude snadné, když tomu dalšímu nabídnete nejenom svobodu slova,
upřímně řečeno, většina našich spoluobčanů svobodná slova vůbec nic neznamená. Proto na ulici nepůjdou. Ale když jim řekneme, my se pokusíme pro tebe najít nějakou kompenzaci toho, co ti ty zásobovací linie a současné hospodářství není již schopno nabídnout a zároveň si o tom budeš rozhodovat sám. A to je ta cesta. A touhle cestou se snažím motivovat ostatní, aby jí šli, proto píšu ty eseje, do toho patří i ta čtyři pravidla, všem samozřejmě to by byla zase přednáška na další dobu, toho už necháme. A jedno z těch pravidel je lokální místo globální. A to myslím, že jedna věta, která říká všechno a i tak nějak potrhuje tři příspěvky, které tady zazněly. Moc děkuji za váš čas, děkuji za pravidelné rozhovory, povídání, ať už mimo kameru nebo na kameru. Moc děkuji taky vám, teď dáme takovou krátkou pauzu. Já možná ale prozradím přece jenom jednu věc, mi to zase nedá, tu knihu, kterou tady vidíte, tak navštívil jsem obec Kněžice a ta, jak se tady objevuje, jak jste ji i znova zmiňoval, tak velkou část té knihy jsem kompletoval právě tam na zapůjčené faře, odříznut od světa, odříznut i od rodiny a zhruba 3 týdny jsem psal tady v té obci na takové křižovatce. Rozhraní a to chci využít, co jste právě řekl. Ten potesk ještě skovejte pro něj, protože to, co on dělá, je fascinující, neuvěřitelné. Za jednoho člověka to si zaslouží potesk. Děkuju a zhruba 10-15 minut pauza a pak z těch naléhavějších, těžkých témat půjdeme trošku k muzice, aby jsme uvolnili energii, antistres. Krásná rodinná kapela, já se těším hlavně na bubeníka. Vidíte ten buben obrovský? Takže za chvíli pauza, vínečko, věřím, že i chlebíčky a těším se za pár minut tady v sále zase.
pátky v sále a neužili si chvilku kultury, antistresové, já bych řekl, trošku vlastně každá hudba dokáže být i tak trochu meditací. Rodinná kapela, jestli to tak můžu říct, antistres. Možná prozradím, jak jsme se potkali při jízdě Českou republikou a natáčení a potkávání se s lidmi, tak nějak náhodou telefonát od jedné z osobností, která sedí tady v sále taky. A já říkám, a kde jste? V Sedlčanech. Já říkám, tady jsem taky. Já jedu tam a tam. Já říkám, to tady zrovna stojím v karavanu. No tak přijďte sem, tady hraje můj kamarád Kája Mařík. Jeho žena Kristýnka, Josífek Bubeník a Adam na kytaru. Pódium je vaše a užijte si antistres. Antistres pro republiku, myslím si, že antistres potřebuje v dnešní době každý. Takže ten název hovoří za všechno. Díky moc, že jste vážili čas a pak jestli můžu pár slov. Víš, ten Komenský a tvořivost. Jestli krátce rozhovor, pane Robin Mařík. Je vždycky takovýhle na mě. Je to vaše. No, já bych chtěl poděkovat Robinovi, nejenom, že jsme tady, ale i za naší takovou, ne začínající, ale už teďko skoro dlouhodobou spolupráci, že spolu připravujeme takovou hezkou věc ohledně hudby. A já si myslím, že jak se vždycky říká, hudba léčí. A že to trošičku jako v tom našem mainstreamovém světě mizí. Asi víte, o čem mluvím. Tak trošičku chceme tohleto oživit, aby ten návrat naší obrovské tradice téhle země v hudbě. Skoro nemusím jmenovat, že jo, Smetana, Dvořák, Fibich a tak dále. Tak trošičku chceme vrátit do vínku tuto českou tradici. Tak hezký poslech a snad se vám to bude líbit. A krásný dobrý večer vám všem. My jsme rádi, že vám právě tady a dnes můžeme představit naše rodinné trio Antistres, vlastně kvarteto. Protože dneska je tady s námi i náš šestiletý Josífek. Na bubel. A první píseň z těch několika, co vám zahrajem, které vznikly v průběhu několika let a jsou takovou velmi osobní výpovědí naší, tak začíná slovy tady je to jak v ráji. A já myslím, že to tak skutečně je. Čili, takže první píseň Antistres. Tady je to jak v ráji, tady a teď. Noha se líně válí, žehlíme pleť. Zapomenu ten kraj, hned za rohem. Lidi si podávají koláče s tvarovem. Vzduch je tam ještě čistý, z potoka se dá pít. A poutník je si jistý, že jednou najde kejt. Je to spíš tam živý, já vím, že víš. Zvláštní večer, rozhodem skončí. Ležíme v trávě a koukáme výš, po klidným procházkám patří kříž. Je to spíš toužení, já vím, ty víš. Znáš
vášení opřené o zemskou tíž. Ležíme v trávě a koukáme níž. Po klidným procházkám patří kříž. Máváme otázkám, co nevyřešíš. Máváme otázkám, co nevyřešíš. Děkujeme. To byl Antistres. A tahle píseň, stejně jako většinu ostatních, tak její text napsal můj táta, básník Josef Peterka. Zhudebnil je všechny můj manžel, Karel Mařík. A tahle píseň pojednává o jednom ze čtyř živlů. Je to živel neviditelný, ale přitom všudy přítomný. Setkáme se s ním každý z nás při narození a když vydechneme naposled vzduch. Když křídla rozpínám k svým bludným vidinám, když potom vzdychám, dík, že tě dýchám, dík, že tě dýchám. Když vichry buší do zabedněných uší, tvůj nekonečný proud osvobozuje spout. Osvobozuje spod. Myslím na první nadechnutí, myslím na první nadechnutí. I v ozonové díře, i v jedovaté síře, i v gigahorách suti. Myslím na první nadechnutí, myslím na první nadechnutí. Když potom vzdychám, dík, že tě dýchám, dík, že tě dýchám. Když vichry buší do zabedněných uší, tvůj nekonečný proud osvobozuje spout, osvobozuje spout. I fazonové díře, i věnovaté síře, i v gigahorách suti, myslím na první nadechnutí, myslím na první nadechnutí. I v ozonové díře, i v jedovaté síře, i v gigahorách suti, myslím na první nadechnutí, myslím na první nadechnutí.
svým bludným vidinám, když potom vzdychám. Dík, že tě dýchám, dík, že tě dýchám. Děkujeme. Tak trošku odlehčíme. Sluneční sonet. A v ranní křídla tmy přikryla celý obzor. A my ztraceni dole pod hvězdami hledáme malou polárku. Všichni jsme děti hvězd, jsme z téže hmoty. Láska žije za sluneční energie. Tak je to moje sluníčka. My také spalujeme sami sebe a zahříváme ty, jenž milujeme. Pusti na kosmu, který zebe. My také spalujeme sami sebe a zahříváme ty, jenž milujeme. Pusti na kosmu, který zebe. Pusti na kosmu, který zebe. Až vyhoříme jako supernova, pak si nás vesmír při velkém přesku zas uhněte. A všechno začne znova. My také spalujeme sami sebe a zahříváme ty, jenž milujeme. Pusti na kosmu, který zebe. My také spalujeme sami sebe a zahříváme ty, jenž milujeme. Pusti na kosmu, který zebe. Pusti na kosmu, který zebe. My také svalujeme sami sebe a zahříváme ty, jenž milujeme. Pusti na kosmu, který zebe. My také svalujeme sami sebe a zahříváme ty, jenž milujeme. Pusti na kosmu, který zebe. Pusti na kosmu, který zebe. Tahle píseň, co teď bude, tak to je zhudebněná báseň Jiřího Žáčka. Určitě pana Jiřího Žáčka budete znát z mnoha a mnoha a mnoha knih pro děti, ale on napsal taky mnoho a mnoho básní pro dospělé. Tak my jsme si jednou vypučili a vznikla píseň Co oči nevidí. Namaluj, malíři, co je ti nejbližší, co oči nevidí, co uši neslyší, zázračné krajiny, ukryté za víčky. Kde zurčí prameny, kde hoří ohníčky, prameny radosti, ohníčky naděje, která tě opojí, která tě zahřeje. Namoluj, malíři, ten vesmír, co je v nás. Z
ztracenou, i tak u svět plný hru si krás. Z palety vyčaruj písničku s taletou, ať stromy v zahradě do rána rozkvětou. Na temnou oblohu namaluj svítání, ať slunci na pozdrav zvon srdce vyzvání. Namaluj malíři, co je ti nejbližší, co oči nevidí, co oči neslyší, zázračné krajiny, ukryté zavíčky, kde zurčí prameny, kde hoří ohníčky, prameny radosti, ohníčky naděje, která mě opojí, která mě zahřeje. Namaluj, malíři, ten vesmír, co je v nás, ztracenou i takovou svět plný hru si krás. Spalety vyčaruj, písničku s tátou, a stromy v zahradě do rána rozkvětou. Na temnou oblohu namaluj svítání, ať slunci na pozdrazvon srdce vyzvání. Namaluj, malíři, ten vesmír, co je v nás, ztracenou i takovou světlý hru si krás. Spalety vyčaruj, písničku s tátou, ať stromy v zahradě do rána rozkvětou. A na temnou oblohu namaluj svítání, ať slunci na pozdrav zvon srdce vyzvání. Co oči nevidí. Děkujeme. Čas. Asi jedna z mála spravedlností na světě je, že čas nám běží každému úplně stejně. Takže čas. Prožívám čas dnešní i budoucí, ledově horoucí, záhadně matoucí. Spolu se noříme do snů i do nocí. Spolu se noříme do snů i do nocí. Cítím ho mezi prsty, dotýkáme se ústy, chvíli je pod šaty, v zápětí mizí, v lípách se košatí, příčina schýze. Pro směr, co vede k cíli, pro krásu, která zmílí, pro všechny čistý síly, pro jednu věčnou chvíli. Pro směr, co vede k cíli, pro krásu, která zmýlí, pro všechny čistý síly, pro jednu věčnou chvíli. Učím se žít, zkouším, jak žít. Prožívám zas a zas nejdůvěrnější čas, jsi můj či cizí, jsi tady nebo tam. Sebe se ptám, když ráno procitám, do lásky procitám. Pro směr, co vede k cíli, pro krásu, která zmýlí, pro
pro všechny čistý síly, pro jednu věčnou chvíli. Pro směr, co vede k cíli, pro krásu, která zmílí, pro všechny čistý síly, pro jednu věčnou chvíli. Pro směr, co vede k cíli, pro krásu, která zmílí, pro všechny čistý síly, pro jednu věčnou chvíli. Učím se žít, zkouším, jak žít. Děkujeme moc. A tahle píseň je pro holky všeho věku, jenomže já na vás holky nevidím. Šlo by to nějak udělat, že bych viděla na tady na všechny holky a ženy a dámy? O, super. No je vás tady dost. Takže můžete si stoupnout. Holky, pojďte si stoupnout, nebojte se. Nebojte se si stoupnout, podívejte se tu naší sílu. Super. Já vás všechny zdravím takhle. Já čím jsem starší, tak tím víc a víc cítím, jak jsme si vzájemně neskutečně důležitý. Jak jsme si vzájemně takovýma záchrannýma sítěma. A jak je hrozně důležitý, abychom drželi při sobě a občas si společně zatančili. Takže kdo se nebojí, tak pojďte zůstat stát a pojďte si s náma zatančit. Záchranná síť. Pavoučí síti, když smutím, tak doufám, že mě zachytí. Houpám se, houpám, pavoučí síti, když smutím, tak doufám, že mě zachytí. Nebo se zřítí, doprostřed kvítí. Tak pojďte, zavoňte se. Kdybych se propadla do střepů zrcadla, do říše bez květi, do šera podsvětí. Jsi má záchranná síť, můžu ti věřit, viď, můžu ti věřit, viď. A pojďte s náma. Houpám se, houpám, pavoučí síti, když smutím, tak doufám, že mě zachytí. Houpám se, houpám, pavoučí síti, když smutím, tak doufám, že mě zachytí. A nebo se zřítím, doprostřed kvítím. Mám skrýši příjemnou, bláznivou, tajemnou, oblaka nade mnou, zahrada pode mnou. Pořád je záno v ní, sním si a tonu v ní, sním si a tonu v ní. A pojďte! Houpám se, houpám, pavoučí sítě, když smutím, tak doufám, že mě zachytí. Houpám se, houpám, pavoučí sítě, když smutím, tak doufám, že mě zachytí. Nebo se zřítím, doprostřed kvítí. Chci zůstat naivní, malinko houpá, stín jak náručí, které mě houpá. Na Prahu rozhraní, nelže a nezraní, nelže a nezraní. Houpám se, houpám, pavoučí síti, když smutím, tak doufám, že mě zachytí. Houpám se, houpám, pavoučí síti, když smutím, tak doufám, že mě zachytí. Nebo se řítím, doprostřed chytí. I drobná stařenka, rtinka i pudřenka, i kytka odkvetlá, směřujem do světla. Ač nás čas odlíčí, ač nás čas oblíčí, pořád jsme holčičí. Pořád jsme holčičí. Houpám se, houpám, pavoučí sítě, když smutím, tak doufám, že mě zachytí. Houpám se, houpám, pavoučí sítě, když smutím, tak doufám, že mě zachytí. Houpám se, houpám, pavoučí sítě.
to prostřed kvítí. No, tak teď se vám pokloním, ženy, dámy, děkuju, to je velká podpora. A zatančili jste si hezky? Ano, tak super. Všechny jsme vás viděli. No, ale super. Je vás tady hodně, musím říct teda, hodně žen. Tak a teď trošičku si odpočineme. Dáme si píseň, která zazněla během našeho svatebního obřadu. Napsal nám ji můj táta a jmenuje se Stůj u mé lásky. Odkdy jsme spolu, možná dřív, nežli jsme svoje těla znali. Snad ještě dřív, než jsem byl živ. Jsem tak živá, jak bytosti, přicházející k tobě zbájí. V hýbocích a v kolébkách se budoucí rody kolébají. Stůj u mé lásky, všechno je v ní. Stůj u mé lásky, všechno je v ní. Spodní vody i vrásky, lehkost letu vášky. Stůj u mé lásky. Tak nevěř prázdnu, nevěř mu, možná jsme právě rozžali. Hmatem svých dlaní tmu, hmatem svých dlaní tmu. Z opilé vůně trav, jo, tvé horké tělo vané, i peklo mezi námi chce být milované. Stůj u mé lásky, všechno je v ní. Stůj u mé lásky, všechno je v ní. Spodní vody i vrásky, i lehkost letu vášky. Stůj u mé lásky. Víš, proč jsme se tak dlouho hledali? A jaká by byla láska bez dámy? Jestli jsi povšimla, tebou jsem a ty mnou. Stůj u mé lásky, všechno je v ní. Lehkost letu vášku, stůj u mé lásky. Děkuji moc. A u lásky ještě zůstanem, jenom v jiný podobě. Tahle píseň se jmenuje Balada o stáří a věnoval jí zase náš táta, naší mamince, 50. výročí jejich svatby. Ono od té doby už uplynulo dalších 5 let, jsou spolu 55 let a jejich láska je stále zdráva. Teď tady nejsou, možná nás sledujou, ale hlídají naší nejmenší roční Anešku. Takže tahle píseň je pro ně. Balada o stáří. Na periferii refíže, zlažební kostek, raší tráva.
pán za paní se olíží, ona mu dívčí dlaní mává. Lásko zůstaň nás dlouho zdráva, lásko zůstaň nás dlouho zdráva. Obou jsme jim noučátka, tváře jim poznačily rýhy. Ubývá snů a pozlátka, záda se nesou více tíhy. Zelenej se lásko jak tráva, lásko zůstem nás dlouho zdráva. Mění se mody a překlad, co bylo včera, nikde není. Pak starý plot, zílý plot, někomu chybí pohlazení. Lásko zůstem nás dlouho zdráva, lásko zůstem nás dlouho zdráva. Staré vzpomínky neblednou, stará přátelství nezaví, se stýskání nás pozvednou, i kluní jsme déle živí. Nové lásky nás odvědí, štěstí být mámou nebo tátou. Třeba, že z ní zda odletí, nároč dechají vrchovatou. Lásko zůstem nás dlouho zdráva, lásko zůstem nás dlouho zdráva. Na periferní refíži z dlažebních kostek raší tráva. Pán každou dráhu větři kříží, dřív tomu drocit nerozdává. Zůstaň v nás dlouho zdráva. Tak ať v nás zůstane co nejdýl ve všech. A zase malinko zpomalíme. My pocházíme nebo žijeme v takové úplně malinkaté vesničce ve středním Povltaví. Máme tady i tamhle mávám našim spolubydlícím, kteří tam jsou s námi, v téhle vesnici. Tam jsme se právě s Robinem potkali a já mám moc ráda společnost a jsem tady vlastně moc šťastná, ale taky jsem moc šťastná, když můžu sama být na louku a být sama ze sebou. Což v době covidu zrovna, kdy vznikla tady ta následující píseň, tak jsem chodila dost často na ty louky a do lesa. Samota. Samota mi občas nevadí, samota zakládá zahrady, samota za ničím nepádí, v hlavě ukrývá poklady. Když mě to táhne do polí, samota v zásadě nebolí, blázenci se mi zdá výhodná, je to má tichá rozhledna. Je to má facka vyprázdněný doby. Je to můj pokus vrátit se k sobě. Samota není zlá, samota není zlá, to se ti jenom zdá. Samota není zlá,
samota není zlá, samota není zlá, to se ti jenom zdá, to se ti jenom zdá. Zkuste být někdy sami v davu, zachráníte si vlastní hlavu. Vyhoďte někdy pozvánky, co vám zalétlo je do schránky. Sledujte tichý plamen svíčky, vložte ruce do starý říčky. Když se stumatou omily, lipněte na chvíli mobily, aby se hlasy stišily. Vybité duše dobily, samota nekvílí, samota posílí. Samota není zlá, samota není zlá, to se ti jenom zdá, samota není zlá. Samota není zlá, samota není zlá, to se ti jenom zdá, samota není zlá. Samota není zlá, samota není zlá, to se ti jenom zdá, to se ti jenom zdá. Samota, děkujeme. Tak ještě, máme ještě čas? Ještě můžeme něco zahrát? Jo, jak jsme na tom? Chcete ještě něco zahrát? Já vás neslyším. Jdeme ještě do rychlí. Sice jsem si na ní jako nevzala úplně dobrý boty, ale jdem na to. Slíbil mi prognostik stroje zázračné, tak ohromně, že budou dýchat, žít, milovat místo mě. Řídit místo mě auto, šlapat místo mě bláto, na místo mě si hrát, zegrace brečet, hát. Slíbil mi prognostik stroje zázračné, tak ohromně, že budou dýchat, žít, milovat místo mě. Počítač usadí se přímo v lidském těle, za lásku bude ručit, nebudem se nic učit, pořád a bez práce. Blažený vibrace, slíbil mi prognostik, to je zázračné, tak ohromně, že budou dýchat, žít, milovat místo mě. Slevomat konzumu, automat slastí, hostejnost rozumu, pasti nad propastí, na místo reálu, free happy snění, třeba až do smrti, co přece není. Slíbil mi prognostik, to je zázračné, tak ohromně, že budou dýchat, žít, milovat místo mě. Já si ale s dovolením píšu na triko, nechte mě nést osobní riziko. I kdyby odměnou mi byla bolest, čas darovaný nám nehodlám prolézt. I kdyby všemocné kompjutry rozhodly, já nechci zlenivět posteli pohodlí. A byť na tenkým ledě, běhu anebo sedě, někdy zpívám jen tence, je to má jediná bezedná svobodná existence. Slíbil mi prognostik, to je zázračné,
tak ohromně, že budou dýchat, žít, milovat místo mě. Slíbil mi pro dosti, které zázračné, tak ohromně, že budou dýchat, žít, milovat místo mě. Tak jsme to rozjeli. To byl automat slasti a věřím, že se to úplně nestane, aby za nás ty počítače dýchaly. Že ne, co? Určitě ne. Jak to má být? My už se blížíme do finále a tahle otázka asi napadne každého z nás někdy. Jak to má být? A zvlášť mezi tou ženskou duší a mužskou duší, to jsou taky rozdíly. Tak proto vznikla tahle píseň. Jak to má být? Nech lípy kvést vždy dávný řád, usnout a vstát, každému přát. Vždy nezvrátíš kruh ročních dob, nech dřímat hrob, nech žnout a sít. Jak to má být? Jak to má být? No ale mě kotvit nebaví, mě nudí staré orloje. Riziko piju na zdraví, fascinují mě výboje, hořící umění, pekelné koření, ráj nedotvořený. Dávný řád, nech písně znít a víno zrát, nech jména křít a vlky vít, nech ránům svět, nech půlnoc tmít, jak to má být, jak to má být. No ale mě kotvit nebaví, mě nudí staré orle. Riziko piju na zdraví, fascinují mě výboje, bořící umění, pekelné koření, ráj nedotvořený. Dávný řád, nech léto hřát a dítě sát, listům přej pát, jak listopad, hory nech stát a srdce pít, jak to má být, jak to má být. No ale kotvit nebaví, mě nudí staré orloje. Riziko piju na zdraví, fascinují mě výboje, pořící umění, pekelné koření, ráj nedotvořený. Mě ale kotvit nebaví, mě nudí staré orloje. Riziko piju na zdraví, fascinují mě výboje, pořící umění, pekelné koření. Ráj nedotvořený. Ho,
Tati, děkujeme za tuhle píseň. Děkujeme vám. Děkujeme. Tak a čekají nás poslední dvě písně a ještě Romane, se napije. Romane, dej nám teďko hal a dílej. Na nástroje a. A tuhle píseň nebudu zpívat já, ale List stromu. A někde jsem se dočetla, že mezi všemi listami nejsou ani dva stejný, stejně jako lidi. List. Najdi si okamžik a polož své ty na mé. Najdi si okamžik a polož na mne ty. Beze mne zbývá kůl a kámen ledové planety. Až poslední list, poslední ale opadá. Vyroste nejsmutnější zahrada, kde domov můj. Najdi si okamžik a pomiluj. Najdi si okamžik a polož své ty na mé. Najdi si okamžik a polož na mne ty. Beze mne zbývá kůl a kámen ledové planety. Až poslední list, poslední alej opadá. Vyroste nejsmutnější zahrada, kde domov můj. Najdi si okamžik a pomiluj. Čiku, čáko. Hej! Ještě jednou. Najdi si okamžik a polož své ty na mé. Najdi si okamžik a polož na mne ty. Bez mne zbývá kůl a kámen ledové planety. Až poslední les, poslední ale opadá, vyroste nejsmutnější zahrada, kde domov můj. Najdi si okamžik a pomiluj. Najdi si okamžik a polož své ty na mne. Najdi si okamžik a polož na mne ty. Bez mne zbývá kůl a kámen ledové planety. Až poslední list, poslední ale opadá, vyroste nejsmutnější zahrada, kde domov můj. Najdi si okamžik a pomiluj. List. Jdeme do finále a rozloučíme se s vámi písní, nebo spíš mantrou, která má název Oheň. A já chci moc poděkovat. Poděkovat za pozvání tady Robinovi. Děkujeme moc, velký potlesk, protože jsme moc rádi, že jsme tady zrovna na takhle velmi, velmi důležité a přínosné akci zahrát a mohli jsme vám představit tady naše písně. Děkuju tady našemu trio Antistres, potlesk. Na akordeon Karel Mařík. Na kytaru Adam Karel Mařík. Na buben Josef Václav Mařík. A zpěv Kristýna Peterková Maříková. Zpívá celá rodina. Tak,
ještě máme tu roční Anešku, tak ta příště teda, až příště. Oheň, děkujeme moc. Než věčný oheň vyhoří, než se žár ponoří do moří, než se čas ponoří do moří. Než věčný oheň vyhoří, než se žár ponoří do moří, než se čas ponoří do moří. Šeptaj sínu plameny, žádný den není ztracený. Šeptaj sínu plameny, žádný den není ztracený. Žádný den není ztracený. Než věčný oheň vyhoří, než se žár ponoří do moří, než se čas ponoří do moří. Šeptaj sínu plameny, žádný den není ztracený. Šeptaj sínu plameny, žádný den není ztracený. Žádný den není ztracený. Šeptaj Boha, než kvíli rozen do běla. Šeptají jiskry Boha, než kvíli rozen do běla. Než kvíli rozen do běla. Než věčný vyhoří, než se žár ponoří do moří. Děkujeme. Děkujeme moc. Trio Antistres. Děkujeme vám, přejeme vám krásný zbytek večera a přejeme knize Robina Čumpelíka, aby se dostala mezi co největší počet lidí. Tak, děkujeme moc. Děkuju rodině Maříků, zároveň omlouvám pana profesora Maříka, ten je v knize, píše o vývoji dnešní společnosti. Moc děkuju, Kristýnko. Tady takový symbolický květina, moc děkuju za to, že jste vystoupili. Pro kluky tady mám lva. Lva, když je ten kde domov, viď? Díky za bubenictví, no to bylo úplně úžasný. Adame, díky. Díky moc, že jste tady. Díky Karlovi, Kristýnce, díky Petrovi, Pavlovi, Zuzaně, Kateřině, Verunce mojí, Zuzaně, Iloně, Zuzana, Ilona a ještě bych řekl jedno jméno, to mi vypadlo, pomohli taky hodně s knihou. A když už říkám ty jména, tak taky Jiří Žáček. A dneska je 24.4.2024, ten datum já jsem nevybral, to zase tak nějak se poskládalo. Ale jestli tady je nějaký Jirka, jakože jo, Jirka tamhle, všechno nejlepší k svátku, svatý Jiří. A děkuju za to. A když jste mluvili o té rodině, děkuju mým rodičům, je to trapný, ale oni dneska měli, jak se to jmenuje, svatbu. Takže děkuju mámě i tátovi, je to prostě, musím to říct, jo. I když je taky trapný. K
Kájo, jedna otázka, protože máš šílený sklus, ale vy jste naplnili Lucernu. Vy jste naplnili Lucernu úžasným projektem. Plná Lucerna Komenskýho. Čekaj, já ti dám mikrofon. My o Komenským ještě budeme chvilku hovořit za chvíli. Jak to ale... mám uvést na pravou míru, to si řekl. Karel Gott, garantem projektu, úžasná věc. Jak to vidíš vlastně, víš, škola písničkou a Komenský v praxi? No, v praxi je to dost tristní a proto jsme udělali školu písničkou. Tady vlastně sedí náš garant Ondra Hník. Potlesk pro něj, protože bez něj by ani nevznikla škola písničkou. A vítám tady Václava Trojana, který se přidal k naší spolupráci. Už o tom ví samozřejmě. Zdravím Václava. A tyto úžasní lidé nám pomůžou v tom, že chceme náš projekt Škola písničkou posunout do celé republiky. Já to vlastně řeknu natvrdo, aby nezmizela hudební výchova na prvním stupni. Že to bohužel v naší zemi hrozí a to je tristní. Takže proto jsme vytvořili ten projekt. To by bylo totiž moc všem děkujem, který ho podpoří. Lásky. Ano. Promiň. Kájo, jak to vidíš? Prozraďme to, chceme tvořit dál. Já si myslím, že už jsme toho napovídali tolik, že antistres, nejenom antistres, ale vlastně dávat prostor nové kultuře nebo kultuře, která nedostává tolik prostoru. Jako takové, no. Ano. My jsme tady s Robinem, možná se to už trošku zaregistrovali, tak vytváříme takový, jak to může říct, portfolio, že chceme dávat prostor talentovaným lidem v této zemi, který nedostávají prostor, ať jsou to kapely, ať jsou to zpěváci, textaři, skladatelé, zpěvačky, protože v tomhle mainstreamovém světě, řeknu to natvrdo, tak jak to říkám, nemají prostor tyhle ty lidé. A velký labely, korporáty prostě už nevyhledávají talentovaný lidi, což jsme dělali ještě v 90. letech. Já jsem se toho zúčastnil v té době. A dneska nemůžu ani na ty labely přijít a říct, podívej se, tohle je zajímavý, pojďte něco s tím dělat. Nezajímá je to, protože vytvářejí mainstream a vytvářejí svoje produkty, které si sami pod sebou udělají. Takže díky Robinovi, díky nám bobom. Ne, díky energii diváků a díky tomu, že to je potřeba, víš? No, tak prostě začínáme vytvářet prostor pro tyhle ty lidi. Takže se nám hlásí. Mám docela radost, že už zajímavý i subjekty, zajímavý kapely se začínají k nám přiřazovat. A mám z toho velkou radost, protože si myslím, že můžeme vytvořit opravdu, jak to říct, takovej protipol těm subjektům, o kterých jsem mluvil. A myslím, že to je povinnost, protože, jak říkám, už na začátku jsem řekl, tato země má obrovskou hudební kulturu. A my musíme tu kulturu vrátit zpátky. To je celý poslání. Ano. Samozřejmě začínáme u dětí, to je strašně důležitý. Ta děkujem. Naše písnička česká, to je ta cesta. Kájo, díky moc. A já možná, když jsme byli u té kultury, já teďka budu hodně improvizovat, takže technicky, žádná pauza nebude. Jestli si někdo odskočit, tak si odskočte, jestli někdo chce víno, dejte si. Jestli bych mohl poprosit někoho v zadních řadách, aby přizval ostatní z foaje sem do sálu, my pokřtíme teďka knížku, kolik je hodin vlastně, přátelé? Tak, opravdu? Jako přesně? Už po. Tak já si musím vyřídit jeden hovor. Počkejte chvíli, doma už to znají. Když tak poprosím ale Tomáše. Tomáš, ahoj Tome, díky. Aj na Slovensku tvoříme, že Tomáši? Ano, ano, snažíme se. Tak, takže. Dovolte, aby jsme pokřtili knihu, pane profesore, trošku improvizace, ale jestli bych vás mohl poprosit ke mně, pan profesor Jan Kumpera. Pojďte ke mně. Ano. Zavolat. Vteřinku. Tak. Pane profesore, budem tady spolu. Nevím, jestli mi to vemou. Voláme. Ano, prosím, dobrý den, Chmelíková, Šarlota. Ježíš, dobrý den.
Charlota Masaryková, je to tak, to centrum? Ano, Prosečnice. Ano, my voláme z divadla Lucie Bílý, ale jinak se to správně jmenuje sál Charloty Masarykové. Je tam, prosím vás, pan Alfred Strejček? Ano, ano, máme. A když mi vydržíte na telefonu chviličku, tak já za ním doběhnu a předám vám ho na telefon. Dobře, čekáme na telefonu. Jo, tak chviličku mi vydržte, já předběhnu areál. Děkujeme, děkujeme. Pane profesore, než se připojí k nám pan Alfred Strejček, tak já si dovolím jednu takovou meziotázku. Jak je to s tím textem Marty Kubišové, ten slavná písnička Modlitba pro Martu? Ano, já to hned řeknu. Já samozřejmě nechci, aby to sklouzlo na nějaké velké citáty, nicméně jsem byl povolán, takže řeknu rovnou krátce, že tato slavná píseň, která vlastně je básní de facto, je to z kšaftu Umírající matky jednoty bratrské. Byla ta ohrana, ať ano, mír je, zůstává je, s touto krajinou. Tak v tom originále to je Na tebe národe český a moravský, vlasti milá, zapomenout ti také nemohu, při svém již dokonalém s tebou se loučení. Věřím i já Bohu, že po přejítí vychřic hněvu, hříchy našimi na hlavy uvedeného, vláda věcí tvých, k tobě se zase navrátí, o lide český. Moc děkuji. Tak to je velice populární citát, který samozřejmě využil Palacký, později při inauguraci dva prezidenti, kterých si vážíme, Tomáš Garrigue Masaryk a Václav Havel. A děkuji za tu vzpomínku a trošku osvěty, že jde o inspiraci Janem Amosem Komenským. Vydržte tady se mnou. Bude trvat hovor. Tak. Hovičku, jo? Slyšíme se? Se? Ano, slyšíme se, musím víc držet kabel. Slyšíme se, dobře. Mám tady Alfreda, můžete komunikovat s Alfredem. Pane Alfrede, moc vás zdravíme. Frede, moc vás zdravíme tady z divadla a sálu Charloty Masarykové. Moc děkuji za veškeré promluvy, za vaši práci, za to, co dlouhodobě děláte a že tvoříte ještě intenzivněji v dnešní době. A jsem rád, že tady můžete být s námi a společně pokřtíme knížku. Jestli bych vás mohl poprosit o pár slov. Ano, je mi velkou ctí vás všechny pozdravit. Především tebe, Robine, protože jsem hrdým členem společenství, které jsi vytvořil a které přináší pro mě cosi, co nazýváš ve své knize laboratoří myšlenek. Pro mě je to laboratoř naděje pro nás. Pro všechny, pro možnost vyjadřovat nejenom ten jediný oficiální názor, ale pustit se do toho úžasného řečiště lidských myšlenek, představ, zkušeností toho všeho nabitého a moci se vyjádřit k vědcem kolem nás. Jsem velký obdivovatel Komenského, kterého pokládám za svého učitele a rád se do současných dnů. A Komenský krom jiného říká, nikomu nechci vyčítat jeho vady, jeho chyby. Nikoho nechci ani přímo, ani nepřímo urážet, protože nikdo nechybuje, protože chce. Ostatně proč by to chtěl? Vím také, že nemoci se mírněji léčí správnou životosprávou než silnými léky. Vím také, že k pravdě se člověk musí dostávat krůček po krůčku a hledat, nepřijímat
na první dobrou, ale hledat svou cestu a svůj možný přínos k tomu, aby my lidé jsme se propojili v tom humanitním poselství, které je nám zvrchu dáno. A vše na tomto světě, znovu pokračují ústy Komenského, se dá napravit pouze jemným teplem lásky. Jinak je to nemožno. Milý Robine, tvá kniha, kterou jsem měl možnost prolistovat, je pro mě tímto hlasem lásky, který jsem pevně přesvědčen, bude pokračovat a pro všechny čtenáře i tvé blízké bude znamenat laboratoř naděje, jak jsem tuto knížku přijmul já. Přeju hezký večer vám všem a tobě, Robine, za všecko velké, velké poděkování. Dobrý večer. Alfrede, moc děkuji za tvá slova. Stojíme tady společně s panem profesorem Janem Kumperou, Komenský na tričku. Kniha v ruce. Jak by si navrhoval pokřtít knihu? Teď je ten okamžik. Děkuji a zdravím, Alfrede, a děkuji, jak jsi to krásně vystihl vše a vůbec za tvou skvělou propagaci Komenského ve světě. Děkuju. Mějte se moc hezky. Taky. Moc zdravíme, Frede. Děkuju moc za všechno. Těším se na setkání 22. Classic Party, mimo jiné. Frede, moc se těším. Můžeme, Frede, počtít tu knihu se tak, že ji nebudeme polívat a že ji necháme putovat mezi lidmi, ať každý něco připíše? To by bylo úplně ideální. Takže tímto ano. Je kniha pokřtěna a jestli můžeme poprosit. Tak. Já k tomu ještě obvykle dodávám, že kdyby se ta kniha při putování mezi lidmi náhodou ztratila, takže to bude nejlepší důkaz toho, že o ní bude mezi lidmi veliký zájem. A moc bych jí to přál. Děkuju, Frede, moc děkuju, objímám na dálku a vzpomínám na společné přátelé a těším se do Prosečnice. Moc, ahoj. Krásný ahoj. Večer. Ahoj. Naschle, ahoj, Frede. Ahoj. Tak, pane profesore, kniha pokřtěná, díky moc za asistenci. Ano, ano. Ale mikrofon je teď váš, protože já můžu vám takhle asistovat. Ano, můžete ukázat knihu. Já mám pocit... Já bych vlastně obětoval tenhle večer pro tuhle knihu. No, nemusíme. To je 3 týdny zpátky. Jak Komenský a dnešní doba, podle vás? Já to řeknu velmi stručně, protože jsme tady dlouho a slyšeli jsme mnoho krásných, inspirativních řečí. I ta hudba byla úžasná. Já jsem si uvědomil zase tu Komenského zásadu, jak je hudba léčivá. A i to, že důležitá je ta triáda, to znamená naše myšlení, naše vůle a naše konání. Čili nestačí si jenom něco myslet, ale musíme to umět sformulovat a převést v čin. To je takzvaná triáda Komenského. Komenský se opírá vlastně o rozum, Boha a přírodu. To jsou ty 3 knihy poznání. Já jsem na té knize jenom stručně řečeno pracoval vlastně celý život, protože vyšla sice před 30 lety, ale využil jsem nabídky muzea v Uherském Brodu, kde mě tedy požádali, já jsem se nějak nevnucoval, abych tu knihu předělal, protože ta nakladatelství dávno zanikla a udělal jsem poutníka nového. Já jsem si uvědomil, že Komenský je vlastně velkou mojí láskou. Já jsem měl, nebo mám 2 lásky, jeden
kterého miluji, Komenského, zemřel už strašně dávno. Bude to tedy 354 let od jeho úmrtí. Druhá moje láska, já jsem váhal, jestli mám přijet, je moje milovaná žena, psycholožka, s kterou jsem strávil také 55 let života jako s prací nad Komenským. Váhal jsem, ale protože je to docela příležitost trošku jako naplnit tu zásadu, že labor et amor vincit omnia, či láska a práce vše přemáhá, tak jsem rád, že mě Robin pozval. Já jsem, nechci to nějak patetizovat, ale já jsem s manželkou přesně před týdnem byl, v podstatě jsem jí jaksi držel v náručí, když vydechla naposled, proto mě ty písničky tady oslovily. Odešla tiše, bez bolesti, v seniorském domě a já jsem si dovolil od ní vzít si prstýnek, který budu nadále nosit maličkou snubní a také řetíze, který měla na krku, který nás spojoval, protože na tom jsou Atény a lodička, my jsme oba hodně cestovali. Já jsem tu knížku vlastně jako věnoval své manželce, jsem rád, že se dožila toho, že tu knížku ještě viděla, ona vyšla teda v lednu a umřela nyní tedy 17. dubna, jak jsem se zmínil, zítra v evangelickém chrámu našem Jana Husa budeme mít rozloučení s manželkou a tam zase připomenu právě i toho Komenského. Takže na ní stále myslím a beru to tak, že odešla do nebička. Věřím, že se s ní i jednou sejdu. A velice mě inspirovala a nebýt jí, tak jsem nebyl ani tak profesně úspěšný. Já jsem jenom řeknu stručně, protože mnozí mě tedy neznáte, nebo jste mě vidíte prvně. Já se jmenuji Jan Kumpera a jsem vlastně 50 let učitelem učitelů dějepisu. Na pedagogické fakultě v Plzni přišel jsem tam poměrně jako mladý, necelý třicátník a učil jsem celou tu dobu ty staré středověké a starověké dějiny, takže jsem se naštěstí mohl vyhnout politice a řekl bych, že i ta víra v Ježíše Krista nás s manželkou spojovala. My zítra se s ní budeme loučit v kostele, kde jsme byli pokřtěni a kde jsme také tedy měli svůj církevní sňatek. Takže to takové symbolické, chci říci, že smrtí člověka život nekončí. Co se týče Komenského, já nechci ho nějak tady moc citovat, řekli jsme si to podstatné. Řekl bych, že to, co je na té knižce napsáno, poutník na rozhraní věků, platí dneska. Já jsem trošku jako váhal, ale pak si myslím, že bych považoval za troufalé se v té knižce na obálce nějak podepisovat, takže jsem svoje jméno vypustil, samozřejmě je napsáno potom uvnitř knihy, ale netřeba se nějak jako chlubit sebou samým, spíš tedy tím Komenským a ne i o svojí prací. Já jsem se snažil Komenského poličtit, protože myslím, že jeho práce, která právě inspirovala třeba lidi, jako je, dejme tomu, právě Robin Čumpelík nebo další můj velký přítel Ada Inemann, že, nebo Alfred Strejček, že vede lidi k takové humanizaci. Čili Komenský je poutník na rozhraní věku, žije i dneska je taky takové rozhraní věku, jak jsme tady slyšeli v těch moudrých projevech, také se trošku rozhodujeme, jak naše budoucnost bude vypadat. Komenský je pro mě muž touhy, jak se sám označil, a myslím si, že ty zkratky Komenského, Jan Amos Komenský, čili J.A.K., se dá i tak interpretovat, že Komenský radí, nebo mě i osobně radil, jak mám žít, jak mám učit, jak učit sebe, jak umět stárnout, jak prožít život a upřímně řečeno, jak i prostě umírat v tom stáří. Myslím si, že právě v tom je velká síla odkazu Komenského, proto ho stále jako mám rád. Ta knížka sama, myslím, že ty zájemci, kteří by měli možnost, já s toho žádný provize nemám, já jsem i se vzal honoráře, chci říct, ale můžete si to objednat v muzeu J.A. Komenského v Uherském Brodě. Ta kniha má část život, pozadí až po odkaz dnešku a druhý díl v té knize je vlastně katalog asi 200 Komenského spisů s takovou charakteristikou, kdy to bylo vydáno, moderní názory a k tomu jsem ještě vydal takový určitý slovník citátů a potom malý profil díla, kde je stručně ještě napsáno, jaké inspirace byly Komenského, křesťanské,
i antické, i filozofické. Asi by bylo zbytečné tady nějaké vyjmenovávat. Všichni víme, že Komenský byl skvělý učitel národů, že vypracoval vlastně moderní pedagogiku, že je to takový Koperník, jak se říká, pedagogiky a didaktiky, ale u něj je vše spojeno. My jsme se tady bavili s panem řidičem, který mě vyspovídal trošku a mě to jako zaujalo, protože ten Tomáš byl laik, takže chtěl lecos jako vysvětlit a já jsem se mu to snažil právě vysvětlit. On se mě na to ptal, že nejde o to, jak si chybovat, ale z těch si se poučit a co je nějaké takové poučení nebo co člověk může dělat. Tady jsem pak slyšel v kuloáru taky takovou zajímavou debatu, že důležitá je náprava u sebe začít. Komenský je z tohoto hlediska vlastně dědicem Husa, nebo té české reformace, protože na rozdíl od Lutera a jiných, a vůbec i od některých těch potom víceméně i totalitních režimů v poměrně nedávné doby, nechce měnit zhora toho člověka nebo nařízením, ale jak si myslí si, že je možné, aby se člověk změnil sám, aby sám na sobě pracoval. A taková ta edukace, výchova, kultivace u jednotlivce může se přenést na druhé i na druhé lidi. Já jsem, když se mi i ten Tomáš ptal, co považuji za svůj největší výkon, tak já řeknu, největší výkon je, že jsem třeba připravil asi tak 2000 učitelů dějepisu a doufám, že dobře, a že mě vlastně na mě teda budou vzpomínat, jak jsem je teda někdy trápil a do dnešní doby právě i s tím starověkem a středověkem a i s Komenským jsem ve styku a udržuje mě to v určité svěžesti. Já třeba jsem se rozhodl, i že zítra půjdu přednášet a s určitou takovou jako otevřenou myslí budu vzpomínat a připravovat se na to rozloučení s mojí milovanou manželkou, která, jak to cítím, je tady i se mnou jako přítomná. A řekl bych, že Komenského odkaz se dá vysvětlit a snadno interpretovat i tím, že odmítal násilí, odmítal válku jako něco zvířeckého, přijímal pokrok vědy a techniky, ale na rozdíl od Descartesa třeba chtěl, aby to vedlo k humanizaci, aby to neskončilo jenom nějakými bádáním mimo ten lidský dopad, aby se tedy podařilo přenést ten pokrok i do toho lidského života, který má svůj rozměr, který je velice, velice důležitý. A to bych řekl, že hlavní jako poselství, to v tom heslu, to je dobře i cítit. Komenský měl takové heslo, které potom v těch knihách jako často se objevuje jako takové razítko, trošku moto, logo. Omnia sponte fluant, absit violentia rebus. Ať vše volně plyne, bez násilného řešení. A jako lék na toto, na ty trable, které člověk má, nebo společnost, je bohužel je to třeba naivní, možná to je trošku utopie, ale jediné řešení je skutečně lidi vzdělávat, začít sám u sebe a ta kultivace může změnit potom i tu společnost. Čili není lepší lék než vzdělání. To je ta, podle Komenského ta Ariadnina nit, jo, která v nás vyvede z toho Minotaurova bludiště, jako tedy Tézea, a Komenský mimochodem měl antiku rád, to mě taky jako velice těší, o tom jsem také psal. A řekl bych, že Komenský byl velmi ekumenicky založený, to se málo ví, on byl sice protestant, stejně jako třeba Masaryk a Palacký, ale on čerpal i z autorů italských, katolických, španělských, byl zběhlý tedy i v literatuře v anglické, nebo ta se psala latinsky tehdy. A právě třeba v Anglii měl velkou inspiraci u základního filozofa Francise Bacona, který říkal, že poznání je síla. Jo? Poznání ve vědění, že je síla. A to právě Komenský uznával. A proto ho i tedy měli v Anglii rádi a velmi si ho vážili a dokonce ho tam pozvali, aby jim založil tu kolej světla. Bohužel se to neuskutečnilo. A ty myšlenky Komenského, které jsou v tom jeho úžasném díle, obecná porada o nápravě věcí lidských, kterou tak zdařile propagovali rak se strejčkem ve světě, z výňatky, tak to je naprosto úžasné dílo, které sice není dokončené, ale tam je obsaženo v
té architektuře myšlenkové, řekl bych, ten hlavní vklad český do evropského a světového politického, filozofického myšlení. Čili je to ta idea bratrství, spolupráce, v podstatě chcete-li návrh na zřízení OSN, nějakého UNESCO nebo i ekumenického pojetí jakéhosi mírového sboru. A Komenský, to bych chtěl na závěr říct, že byl sám velmi ekumenicky založený, že v závěru života ani neodmítal spolupráci s katolíky a i s jinými denominacemi nebo církvemi a chtěl vlastně toto přenést i na jistou spolupráci, byť to bylo velmi naivní, o tom jsem se bavil s tím Tomášem dneska, který mě tak trošku inspiroval, že dokonce napsal předmluvu k tureckému vydání Bible. To se neuskutečnilo, ten překlad, protože se domníval, on byl opravdu takový optimista, že když si to ty Turci chytří, ty Osmani, přečtou, že co je napsáno v tom písmu, že si třeba řeknou, no, máme taky jednoho Boha, ten Bůh vlastně chce něco podobného. Čili řekl bych, že rozhodně je to třeba naivní, ale rozhodně on byl otevřený vůči všem jaksi rasám, národům, a to je taky velký přesah. Chtěl, aby se lidé dohodli napříč těmi náboženskými věcmi, čili rozhodně nechtěl nějakou svatou válku. A taky říkal, jak. Dával ty návody, nebylo ano, to jenom jak, to je ono filozofie. To jak. Já říkám, jak žít u sebe a jak prostě žít i ve světě, jak se pohybovat. Nebyl žádný dogmatik, on také vlastně měnil trošku své názory. Ne, že by je zahodil, ale vyvíjeli si ty názory. I k válce. On zpočátku tu válku tak trošku bral jako, že může být i spravedlivá, ale na konci tu válku totálně odmítl jako něco zvířeckého. A vzpomněl jsem si na pana Robejška, který tady o tom mluvil, a jeden citát, který jsem použil v dobách studentské stávky v roce 89, člověku je vrozená láska ke svobodě a nejhorší je, když stát staví svoji moc na nevědomosti. Jo? Čili to je právě ta nesvoboda, ta nevědomost, a to je důležitá věc, to tady mě taky zaujalo v tom našem rozhovoru, který jsme tu měli. Já děkuju, že jsem Robin pozval, že jsem měl tu možnost tady pohovořit. Spolu kmotra. A jako v podstatě mě to jako naplnilo takovou radostí, že i v té jako tíživé situaci mě třeba i ta hudba to antistresu prostě hrozně dodala, takže těm hudebníkům ještě takhle musím moc poděkovat. Je to krásný. Pane profesore, moc děkuji. Takový divný zvuk. Moc děkuji, že jste tady s námi, a když jsem tady jmenoval tolik jmén, tak vzpomínka nahoru. Velká věc, že jste tady s námi. Velká věc. Jsme s vámi. Jdeme do závěru. Já možná poprosím ještě jednoho hosta, posledního hosta, Vladimír Franc, ale v podstatě řeknu, že to tam začalo, Vladimíre. Nevidím do hlediště úplně támhle. Vladimíre, vítejte. Dobrý den, dobrý večer ještě jednou. Budem si střídat mikrofon, protože já ten druhej nemůžu najít. Vladimíre, já jsem, když jsem začal psát tu knihu, já řeknu příběh, rozeslal jsem pár SMSek. Paní Martě Kubišové, vám, ještě nevím komu, a všichni jste odepsali. A já jsem si říkal, to je blbý. Oni odepsali. Já to budu muset asi fakt udělat. Takže děkuju moc, protože vy jste byl jednou z těch jiskřiček toho, že se vlastně do toho mám pustit a že mám začít psát. Takže jednak poděkování a jednak zajímavé vzpomínky na to, když jsme u vás doma tvořili ten rozhovor. Ale jak na to vzpomínáte vy, nebo má to vůbec smysl jako takovýhle věci, když dneska ta společnost je víc a víc rozdělená, zajímá je spíš Instagramy než knihy, jak to vnímáte? No, jako samozřejmě knihy, když člověk jede metrem, nebo samozřejmě kouká na ulici a teď vidí tohle a do toho metra a tam vlastně takhle. Když někdo čte knížku, člověk by ho objal. Jo, je to takhle. Nehledě na to, že
Člověk si stále nějak myslí, že tyhle takovýhle technologie, jako to měli v Sumeru, že počítali hvězdy a všechno možný, ale lidem, kterým se to nějak nemělo dostat do ruky, se to nedostalo. A myslím, že to šlo někam úplně jinam. A samozřejmě je to úžasný, ty technologie, pakliže je to v medicíně a v těch vysokých vědách, prostě to je bezvadný. Ale aby se to měnilo ve zbytnělej anonym a takovýhle věci sami, myslím, že je to škoda a zbytečný. No. Já se zeptám, krásně řečeno, ale má vlast Bedřich Smetana, velké výročí v letošním roce, s vámi je to taky spojeno. Jak vnímáte vlastně, když se řekne má vlast? Nechám úplně volnej ten dotaz. Jako dílo? Má vlast, anebo jako ten prostor tady? No tak vlast je, kde se protla veškerá dobrá energie ze zemí a lidi jsou si jí taky vědomi a přirozeně jsou na ní hrdi, to není nic hanebného, ale taky je dobré ty věci znát. A myslím znát, poznávat, jak si učinit ty věci svojí součástí. Protože bylo to tak, já když jsem třeba dělal v Národním divadle různé věci, tak dopoledne pracáky jenom, nic šero. A teď jsem si říkal, že vlastně tadyhle seděl ten Čapek, tadyhle seděl Dvořák, tadyhle seděl Janáček a tak dále a tak dále. A teď se tam něco zkouší ode mě a já vidím ty takový ty lože, různě prázdní, ty sametový tam člouny. A oni, tyhle ty lidi nemají zřejmě dopoledne co dělat, takže určitě tam jsou, koukají se na mě a říkají, chlapičku, tak se ukáž. No člověku to nedá. To je zodpovědnost, že? To je zodpovědnost. Jo, čili, a myslím, že je dobré, jak si vědět to vědomí, že někomu stojíme na ramenou a musíme se chovat prostě tak, aby mohli také lidi další stát třeba jednou, možná na našich ramenou. Jo. Já chci poděkovat Petrovi, alias Hepík, on ví, o koho jde a všichni ostatní, co znají, taky vědí. On mi pomáhal s tím přepisem, protože my jsme se tak jako, já to řeknu, jak si to pamatuju, my jsme se tak zakecali, že to bylo asi 5 hodin záznamu a pak z toho udělal ten rozhovor, jo. To by bylo na celou jednu knížku. Ale tak nějak se to, myslím, že podařilo. Snad se to podařilo. Ne, to myslím, že jo, a v omezení se pozná mistr potom. No, ale... Škrtal a Petr přepisoval. Ne, úžasný, když už si nahodil tu mou vlast Smetanovou, když Smetana si chtěl konečně něco udělat, aby nebyl vázán realiemi operního provozu, prostě volně. A vlastně to dílo postupně vznikalo a je úžasné, že vlastně tam se propojila ta země s tím člověkem, i s mýtem, s historií a dohromady to na konci vlastně Blaníku dělá státnost. A pak už je jenom ta kohoda, kdy je taková, a je to už skoro na dosah, je to tady, tak budujme. Jak jsem to říkal, že ten Smetana říká, toto je vaše země. Je krásná. Bude tady o ní pečovat. Všechno dobře dopadne. Jo, čili takhle. A vlastně udělat takovýhle čin, jasný, koncepční, ve vizi, i v tom utvoření, já myslím, že se to málo povedlo kdekoliv, v politice nevím kdy, to je úplně snad jako úplně vzácný. Ta politika se vlastně tolik neuměla. Jde o to, že to celé to 19. století je obrovský výkon, kdyby někdo řekl těm prvním obrozencům, kteří se scházeli že za 100 let a pár navíc,
tady bude samostatný stát se všema institucema, s uměním, s hudbou, s výtvarným uměním, s literaturou, s vědou, s technikou, se vším všudy, tak vlastně to byl výkon. Akorát ta politika, ta se dělala někde jinde a na to se jenom nadávalo, tak ta se nějak jako neumí. Jo. A to je furt stejný. Jo, ale jinak ten výkon byl velikánský a i tohle se je důležitý vědět. Jako. Takže... Moc děkuju za čas a za možnost vést rozhovory u kávy. Takový mexický hrníček, plná knihovna knih. No tak, celá Ježišmarja. To vlastně u vás to byla kuchyň. To byla kuchyň, ale vypadalo to jak knihovna. Ne, to není jako rád na to vzpomínám a byl to vlastně, mám pocit dokonce, první rozhovor, který jsem napsal do týhle. Tak to je strašně dobře, že taková knížka je a že to někde je zapsaný. Tak jo, děkuju. Díky moc, děkuju. Jsme tady dlouho, děkuju moc všem, že jste tady, vidím Antonín, určitě samostatný rozhovor. Vidím pan Sáblík, úžasný příběh střední školy na Smíchově, Milan Kazda, obec Kněžice, profesor David Lukáš. Sedí tady mezi vámi absolutní legenda v nanotechnologiích na celém tomhle malým velkým světě. Jsme jedni z nejlepších v nanotechnologiích na světě. Jedna z těch žijících legend je tady mezi vámi. A takhle bych tady mohl pokračovat. A to je pro mě ten motor té tvorby. Ne pro sebe, ale pro všechny ostatní, aby si uvědomili, kým jsme, čím jsme a čím můžeme být. To mě motivuje. Díky moc, že jste tady a že to můžeme si ťuknout skleničkou a podobně. Je tady ještě Honza Vlasák, jeden z lidí, se kterým jsem taky dělal rozhovor. Honzo, co kdybys to uzavřel? Jako nevím, jestli se ti chce, je to celé improvizace. Už to není rozhovor, nebojte se. Žádný řeči. Žádný řečičky. Tak Honza jde na to, tak klobouk dolů, říkáme, že je introvert. Řeknu rychlej příběh, měl jsem asi měsíc starou SMSku, nestíhal jsem odpovědět. Táňa Bednářová, úžasná žena, která nás seznámila po SMSce. Zajeli jsme za Honzou, když jsme jeli z Plzně, v blízkosti pana profesora Kumpery, všechno souvisí se vším, zrovna jsem jel, myslím, že od vás, a zastavili jsme se za Honzou Vlasákem, výrobce kytar, nebál se jet za Bono Voxem. Nevím, co bych na tebe ještě vykecal. Vždycky, když mi někdo řekne, neříkej to, tak já ho upozorním, že to stejně řeknu. Že jo, Jirko? Že jo, ale řeknu vám to dobře. Tak Honzo, chceš nějak pomoct držet to? Nebo? Takže úplný konec. Já už odložím... Odkládám mikrofon a... Ne, ještě tu buď. Jo. Aha. Ty jsi tady jak doma, ty jo. Že jo? Ten má speaker tohle. Tam se hrabe Bittner. Hlejte, já bych chtěl povědět, nejsem na to moc zvyklý, naštěstí vás nevidím, i když bych teda chtěl zvednout chlapy, kdyby někdo rozsvítil, prosím vás. Protože by se teď zvedli chlapy. Chlapy i ženy. A já si musím naladit kytaru asi teda, ale ještě bych chtěl teda dvě věci mám, jo. Nejsem speaker, jo, ale povím to. Takže... Já nevím, asi si to nikdo moc neuvědomuje, co zatím tyhle dva kluci dělají. Tyjo. To fakt, jako já jsem toho svědkem asi měsíc tyjo, a vůbec to nechápu, jak to dávají a jak to dávají u nich doma. Tyjo. Protože oni jsou tam furt. Tyjo. Furt, furt a furt. Tyjo. Takže obrovský dík jim, že vůbec nás takhle jako provokují k něčemu, aby jsme něco takového dělali. Tyjo. Díky Mirku, díky. Mirek a Robin, helejte. To je dvojka. A ty ostatní taky, jo? Ty, já je moc neznám. Tamhle Pavel? Taky tamhle. Všichni ty lidi, co dělají okolo, tyhle věci, ty. Neskutečný. No, já jsem... Ještě než jsme se potkali, tak jsem... udělal písničku, kterou jsem ještě úplně nedodělal, ale asi se s váma o ní podělím tady teda. Dneska jsem se sprchoval a... Napadlo mě, já se občas prchu, napadlo mě, že ta naše republika je vlastně takový naše dítě, že jo? Že my všichni máme ty děti a teď oni se o ně staráme a tak, ale vlastně nemyslíme na to, co jako bude dál potom,
Že takhle bychom to měli brát, že i ta naše zem je naše dítě. Jo, že jim kupujeme jídlo, všecko prostě. Staráme se o ně, pak je vypustíme do toho prostoru, ale vlastně to, co tady zanecháme, že to je to, co je důležitý taky. Že ta starost nekončí, že prostě je v 18 vypustíte. Tě. Že my jsme zodpovědní za to, co tady po nás bude prostě. Už to tady padlo teda, jo. Nebo to se furt opakujeme, jo. Tak já už budu držet hubu. Plná premiéra písničky. Jo, aby nikdy to nehrálo nikde tohle. Můžu ten odposlech mít, na mě to tady hrozně to... Ještě klidně. Buď Davidem má vlasti, srdce Evropy, klidná síla, když nás Goliáš má ve své pasti, lev český v nás dřímá, lev český v nás dřímá. Slibuji věrnost České republice, tak řekli námi zvolení, a stačilo pár let, co bylo není, jsme znovu na kost holeni. Sladká slůvka, velké sliby, teď se bojí mezi lidi, prokus žvance z korporátu, tunel do kasy našeho státu. Buď Davidem má vlasti, srdce Evropy, klidná síla, když nás Goliáš má ve své pasti, lev český v nás dřímá, lev český v nás dřímá. Slibují věrnost České republice, ti zaprodanci na nic se nikoho neptají. Už zase rejem držkou v zemi Karle Krille, žij a strachem nás voliče deptají. Stále nepoučitelní jsme a stejné chyby, korporátní feudál, to už není kdyby. Buď Davidem má vlasti, srdce Evropy, klidná síla, když nás Goliáš má ve své pasti, lev český v nás dřímá, lev český v nás dřímá. Poslušné loutky, mocichtivé choutky, jsem tam nějakej ten milionek bokem. Už jsou si jistí, už se nestydí, už nemrknou ani bokem. Nejsme včerejší důvěřivé ovce, víme, že je to na lidi léčka, jen opravdovej blázen, kdo to chce. Takže tečka, tečka, tečka. Tahle loutkohra není služba lidu, my naše děti nedáme, my chceme žít v klidu. Mediální masírka z mozku v cukuletu fašírka, tohle už není žádná sranda. Mlčící většino, tohle je banda. A hlavně švabí propaganda. Tak zvedněme hlavu a vzpomeňme, kde domov náš, národy český, moravský a slezský, kde svou rodnou hroudu laskáš. Buď Davidem má vlasti, srdce Evropy, klidná síla, když nás Goliáš má ve své pasti, lev český v nás dřímá, lev český v nás dřímá. A tak já slibuji věrnost České republice, řečima volám, co stačí mé plíce, ani torturou neodvolám, slibuji věrnost
hrdost, lásku. Jsme Davidem má vlasti, jsme ohněm v srdci této země. I když nás Goliáš má ve své pasti, lev český dřímá ve mně. Jsme Davidem má vlasti, srdce Evropy klidná síla. I když nás Goliáš má ve své pasti, lev český v nás dřímá. Už svoje oči otevírá, lev český v nás dřímá. Už svoje oči otevírá. Děkuji. To je všechno. Děkuji. Mějte se krásně, bylo to tu fajn. Děkuji, že jste tady.